poslední době velice, velice komunikovaným a diskutovaným tématem byla bezpečnost a využívání vlastně v rámci online výuky a věcí s tím spojených. Co se týče vlastně té bezpečnosti, tak to bude dneska jedno vlastně z hlavních témat, o kterém my se budeme bavit. A bude to zhruba tak, že já teď plus minus 15 minut budu povídat vůbec o tom, vlastně o tom, jak mít tu školu zabezpečenou. Mnoho škol, mnoho učitelů přešlo teď do online prostředí a samozřejmě některé ty věci ještě úplně nejsou nastaveny tak, jak by měly. Potom samozřejmě plynule přejdeme k zabezpečení hodiny v Teamsech, to znamená, budeme se bavit o tom, jakým způsobem nastavit tu hodinu jste začali vy, jenom abyste ji vy ukončili, aby vám do ní nikdo nechodil a podobně. No a samozřejmě potom asi největší část opět bude na vaše otázky a na vaše odpovědi, takže pokud můžete, určitě pak my vám samozřejmě povolíme si zapnout mikrofony, takže bude jednodušší, když ty otázky budete zadávat nebo normálně se zvednete ruku potom a budete ty otázky normálně říkat, ať je i ostatní slyší a my samozřejmě vám budeme pak odpovídat, popřípadě i názorně ukazovat. Pokud z nějakého důvodu nemůžete nebo můžete i do chatu a nějakým způsobem pořešíme i otázky tohoto typu. Tak já vám teď nasdílím už jiný obraz a podíváme se společně na to, jaké věci vlastně z pohledu bezpečnosti vy byste ve škole měli řešit a na co si dát pozor. My samozřejmě nějakým způsobem pro vás v rámci toho týmu Microsoft pro školství, tak máme připravené materiály, vlastně materiály, které vám pomůžou nějakým způsobem trošku zase zvýšit, řekněme, tu bezpečnost. A máme připravenou takovouhle, řekněme, infografiku, která nějakým způsobem řeší ty nejčastější vaše otázky, které samozřejmě můžete mít. Co se týče vlastně těch pravidel, tak já je tady teď nějakým způsobem trošku projdu. Asi to úplně první pravidlo, které určitě byste měli by nějakým způsobem dodržovat a hlídat si, tak je určitě to, abyste měli aktuální operační systém. Operační systém asi nejčastěji používáte operační systém Windows, aktuální verze toho systému je Windows 10, ale pochopitelně v mnohých školách pořád ještě třeba se objevuje operační systém Windows 7, kterému již teď v lednu přestala vlastně ta základní podpora po 10 letech, doopravdy už je to tak dlouho, kdy vyšly Windows 7, takže samozřejmě pokud u vás ve škole ještě někde máte sedmičky, tak určitě je ten správný čas, jak je povýšit na Windows 10, samozřejmě se všemi těmi klady, které to přináší. A jedním z nich je to, že vlastně součástí Windows 10 je i integrovaný antivirový program, který se jmenuje Defender a který samozřejmě vás ochrání proti těm nejčastějším typům útoků, virů, spyveru, ale i třeba toho řekněme, zákeřnějšího typu útoku, typu ransomware. Možná jste o tom slyšeli, jak v různých školách, nemocnicích a podobně řádí vlastně ten vir, který zašifruje ty data ve škole a pak požaduje milionové výkupné za dešifrování. A samozřejmě stalo se to už i v několika českých školách, tenhle si příklady. No a samozřejmě, když máte zašifrovanou celou školu, včetně matriky, včetně účetnictví a podobně, tak to samozřejmě jako není nic ideálního. Takže určitě doporučujeme samozřejmě mít na svých počítačích i antivirově nějaké bezpečnostní řešení, pokud máte Windows 10, součástí je Defender, který vás proti tomu ochrání. V rámci Office 365, tak určitě asi využíváte Teamy, využíváte OneDrive, využíváte další služby a podobně jako když přijdete do školy, tak nedostanete klíče od všech místností, tak i v tom online prostředí by měly být nastavené přístupy tak, aby vlastně každý měl přístup jenom tam, kam má. Jo? Nezjednodušovat si to, že řeknete, já dám přístup všem a všude, ať pořád mi nikdo nepíše, že někam potřebuju přístup a podobně. Na druhou stranu samozřejmě tohle je velice rizikové a určitě to není doporučeno. Takže dávejte, pokud jste třeba vy v roli toho správce nebo i v roli toho, kdo sdílí žákům soubory, tak jim samozřejmě dejte jenom přístup kam potřebujete. A
U mnoha škol v rámci Office 365 tak vlastně bylo zapnuté automaticky takzvané dvoufázové nebo dvoufaktorové přihlašování. Možná někteří z vás to znáte z internetového bankovnictví, znáte to z různých dalších služeb, že vlastně nestačí uživatelské jméno a heslo, ale potřebujete i třeba nějaký kód z SMSky, ověření otiskem obličeje a tak dále a tak dále. A to je věc, která samozřejmě je velice důležitá, protože i vy pod svým školním účtem máte důležitá data. Máte tam osobní údaje žáků, máte tam jejich prospěch, dost často nějaký přístup k lékařským zprávám od rodičů a tak dále a tak dále. A tohle je věc, kterou samozřejmě je potřeba nějakým způsobem mít hlídanou. Takže pokud jste určitě třeba v roli, řekněme, vedoucího pracovníka, ředitel, ředitelka, zástupce, ajťák, ekonomka a tak dále, tak určitě zvažte, jestli tohle není cesta, jak zvýšit to vaše zabezpečení. Já sám jsem učil 11 let ve škole a stalo se nám ve škole to, že žáci v první lavici odkoukali, když kolega matikář se přihlašoval do počítače na katedře, tak odkoukali jeho heslo do počítače a protože měl stejné heslo i do počítače, i do pošty a dokonce i do matričního systému, tak ty žáci vlastně si v tu chvíli začali měnit známky, začali si měnit docházku a podobně. Jo. A nemáte na to jako poměrně šanci jako rychle přijít. Takže i tohle je jako důležitá věc, nechat si to zapnuté. Ano, pro někoho to může být, řekněme, jakoby krok navíc, ne možná úplně jako příjemný, že prostě musíte něco odsouhlasovat navíc, ale z pohledu bezpečnosti je to jako určitě číslo jedna. Mnoho škol taky udělalo to, že když teď vlastně během toho jarního a letního období přešlo na Office 365 a byli zvyklí doposud na své různé free mailové služby a schránky, kdy prostě jednu schránku měla celá škola, tak si řekli, hele, nám přece ten ajťák nebude říkat, co máme dělat, a nastavili si automaticky přesměrování všech e-mailů zase na tu jejich soukromou schránku. Tady je potřeba si uvědomit, že samozřejmě tohle to už není možné úplně dělat, a to i z toho důvodu, že ta škola většinou nasazuje tu službu Office 365 nejenom kvůli Teamsům, ale kvůli tomu, že chce navýšit tu, řekněme, svoji bezpečnost, a Office 365 jsou plně v souladu s GDPR, ale když si pak nějaký učitel ve škole udělá pravidlo, že prostě cokoliv, co mu přijde, se mu bude automaticky přesměrovávat na jeho soukromou poštu, tak v tu chvíli vlastně už vynáší ty interní školní informace mimo to zabezpečené prostředí a není to samozřejmě dobře. Vy máte šanci to těm učitelům říct, buď to zabere nebo ne, no a pokud jim to nezabere, nebo pokud to nezabere, tak samozřejmě potom vy máte jako správci, nebo pokud jste v roli správce, tak máte možnost tohle něco zakázat, že prostě jakékoliv pravidlo, které říká přepošli něco automaticky mimo doménu školy, tak vlastně zakaž a to pravidlo ignoruj. No, velice důležité je samozřejmě vzdělávání, i když asi vám to tady říkat nemusím, když prostě v odpoledne v 5 hodin jste tady na webináři, takže samozřejmě za to ještě jednou děkujeme a věříme, že se dozvíte zase plno zajímavých informací. Informace spíš pro správce, abyste měli přehled o zařízeních, které se do vaší školní sítě připojují, dá se to vyřešit různými způsoby, ať už v rámci Office 365, ať už v rámci služby Intune a tak dále a tak dále. Další důležitá věc, to šifrování. Je důležité mít samozřejmě ty data, která máte na notebooku, na flashce a tak dále, třeba takzvaně zašifrovaná. Teď se bavíme ale o tom dobrém šifrování, ne to, že vám někdo zašifruje počítač a chce výkupné, ale šifrování v případě toho, že když ten notebook, flashku, počítač ztratíte, tak aby se k těm datům nikdo nedostal. Jo? Spousta uživatelů si myslí, že vlastně pokud třeba na počítači má uživatelské účty, a když pustím počítač a je tam moje uživatelské jméno a chce to heslo, že to je dostatečně zabezpečené. Není to úplně pravda, samozřejmě je to lepší než nic. Na druhou stranu, když ten počítač někdo fyzicky, řekněme ten laptop, notebook otočí, vyšroubuje z něj těch pár šroubků a vyndá ten pevný disk toho počítače a dá ho k sobě, převezme vlastnictví složek, tak v tu chvíli má přístup k těm datům úplně stejně jako vy. Ve Windows 10 je funkce, která se jmenuje BitLocker, která umožňuje zašifrovat vlastně pevný disk počítače tak, že vy z pohledu uživatele nic nepoznáte, ale jakmile byste ten počítač ztratili, tak samozřejmě nikdo se k těm datům nedostane. A s tím souvisí vlastně i druhá věc, a to je ta, že poměrně dost citlivých údajů
hodně uživatelů nosí po fleškách. Jo? A ty flešky samozřejmě nosíme různě po kapsách a můžou se ztratit, může nám je někdo ukrást a tak dále. A stejně, úplně stejným způsobem, jako můžete si zašifrovat pevný disk v počítači tak, aby se k těm datům nikdo nedostal v případě ztráty nebo zcizení, tak máte možnost si zašifrovat vaší flešku tak, a zase je to součástí Windows 10, tak, že vlastně vy s ní pracujete tak, že zase rozdíl nepoznáte, ale jakmile ji dáte do jiného počítače, do cizího počítače, nebo ji někdo najde a chce ji dát sobě do počítače, tak to po něm bude chtít heslo a dokud to heslo tam nezadá, tak se prostě k těm datům nedostane. Jo? Takže to je samozřejmě jako taky důležitá věc. Další důležitá věc, určitě všichni znáte, mít bezpečné heslo. Žádné vaše data narození, jména domácích zvířat, dětí, telefonní čísla a tak dále, ale mít heslo, které samozřejmě se nedá ani uhádnout, má sobě malá velká písmena, velké číslice a podobně. Já možná bych jenom tady ještě v souvislosti s tím, že spousta zejména, řekněme, menších škol přecházela na Office 365 a dost často se stalo to, že ten pracovník té školy, který zakládal ten Office 365 a je tím globálním administrátorem, tak ten účet dál používá i pro práci běžného učitele. Dělá přes toho online hodiny v Teamsech a tak dále. A to je samozřejmě špatně. Jo, je potřeba mít oddělené tyhle ty účty, to znamená mít účet, který je administrátor a ten používat jenom pro administrativní věci, ale potom je potřeba mít samozřejmě svůj běžný učitelský účet, který budu využívat pro tu běžnou výuku a pro tyhle ty věci. Jo. Takže na tohle to jenom pozor, abyste nepoužívali pro běžné učitelské aktivity účet, který má administrátorské oprávnění, protože samozřejmě mohlo by se vám to velice vymstít i pak v rámci třeba té prezenční výuky, kdyby někdo zjistil vaše heslo, to znamená heslo správce do Office 365, tak vlastně může úplně všechno. No a možná na závěr úplně jedno pravidlo, které pokud by předchozích 9 pravidel z nějakého důvodu nezafungovalo, tak samozřejmě máte možnost, pokud přijdete o všechny data, někdo vám je ukradne, zcizí a tak dále, tak pokud máte kvalitní a dobrou zálohu, kterou můžete, řekněme, relativně rychle využít a obnovit z toho ty data, tak samozřejmě, neříkám, že úplně máte vyhráno, ale je to určitě lepší než nic. Jo, každý z nás používá počítač, ve kterém je pevný disk, který má nějakou životnost. A každému z nás se prostě někdy stalo, nebo většině z nás se asi stalo někdy, nebo se někomu stane, že prostě přijde tak počítači a najednou to napíše, nelze načíst operační systém, pevný disk je poškozen. To samý s fleškou, jo? Píchnete flešku, napíšete, zařízení nebylo rozpoznáno. A prostě každé to hardwareové zařízení má nějakou fyzickou životnost, bohužel my nevíme, kdy přestane fungovat. A proto bychom měli být všichni připraveni na to, že třeba zítra ráno, když zapnete svůj počítač a tohle vám to napíše, tak abyste počítali s tím, že ty data, která na tom počítači máte, takže už je nikdy z toho počítače nedostanete. Ale měli byste mít udělanou nějakou zálohu někde jinde na nějakém externím disku nebo ideálně ještě spíše na nějakém online úložišti a samozřejmě bezpečném online úložišti, kde ty data budete mít přístupná a kde vlastně jednoduchým způsobem se k těm datům dostanete. V rámci Office 365 máte každý učitel, každý student, každý žák má svůj vlastní OneDrive, který má kapacitu 5 terabajtů, opravdu 5 terabajtů, což je zhruba 5000 gigabajtů. A teď vlastně jenom, když vlastně si spočítáte, jakou flešku máte po kapsách, to znamená nějakou třeba, která má 16, 32 giga a teď najednou máte online úložiště, které má prostě 5000 GB, tak vidíte jako ten obrovský rozdíl. Takže tohle je důležité si uvědomit a mít vlastně tu možnost pak ty data nějakým způsobem obnovit. Mimochodem, tuhle infografiku si můžete, pokud budete chtít, zdarma stáhnout. Já pošlu vlastně tady teď odkaz i do chatu, takže v PDF-ku si vlastně samozřejmě můžete stáhnout, poslat svým kolegům, vyvěsit prostě někam, ať vlastně tyhle si pravidla nějakým způsobem ostatní dodržují. Takže ještě jednou ten odkaz je aka.ms/příručky. Tak, teď přejdeme na druhou část a my vlastně samozřejmě tady v rámci toho
V rámci toho webináře nejsme sami a možná jste to viděli už i z té vlastně facebookové pozvánky, ale společně tenhle webinář dělá vlastně, nebo dohromady dělají společnosti Microsoft a firma KNET. A já bych teď předal na ty vlastně Teamsové věci, respektive na tu bezpečnost těch Teamsech, slovo zástupcům společnosti KNET a předávám teď asi slovo teda panu Knetigovi, který vám nějakým způsobem firmu představí a potom nějakým způsobem dál už ukážou ty věci, které tady nějakým způsobem vám chceme představit. Tak Honzo, jestli můžete. Já děkuji za slovo Karlu Klatovskému. Mé jméno je Jan Knetik, jsem ze společnosti KNET a pouštím tady teď tu prezentaci, ve které bych vám rád krátce představil, co pro vás naše společnost jako partner Microsoftu může udělat. A nicméně, než se nám to načte, tak já už o tom budu částečně mluvit. My jsme tedy partner společnosti Microsoft v oblasti nejen školství, ale vás samozřejmě zajímá nejvíce to školství. A zabýváme se těmi technologiemi vlastně už 27 let a zabýváme se jimi pro školy, pro firmy a také pro státní správu. A tak, teď se mi to tady doufám už začne načítat. No a co pro vás můžeme udělat? Můžeme vám pomoct zejména v oblasti například té distanční výuky, kdy jsme vyškolili už desítky škol, děláme podobně jako Microsoft, děláme pro vás webináře zdarma, takže tento je první, který děláme takto s Microsoftem vyloženě ve spolupráci. Dokážeme vám pomoct s nastavením těch Teamsů, dokážeme vám pomoct s nastavením celého toho prostředí Office 365. Karel dneska tady mluvil o nějakých už pokročilejších věcech, které se týkají i potom nějakých nástrojů, kterým se říká Intune, jsou k dispozici vlastně v těch vyšších verzích Office 365. Jsme vám tedy schopni jednak to skonzultovat, poradit, pomoci nastavit. Další takovou oblastí je v podstatě nějaká mobilní učebna, to znamená například skvělá zařízení Microsoft Surface, které jsou takové tableto notebooky, jsou dotyková, výborně se hodí učitelům v té současné době, kdy třeba pokud využíváte whiteboard a kreslíte na ní myší, no tak díky tomu Surfaceu máte k tomu tušku, se kterou se pracuje daleko lépe a můžete těm žákům, můžete ty žáky učit daleko příjemnějším způsobem, ale týká se to taky toho, že k tomu poskytujeme nějaký software na řízení počítačové učebny, takže máte možnost vidět, co ti žáci dělají. A jsme schopni k tomu dodat speciálně na míru připravený kufr na kolečkách, tak to se nehodí úplně teď v té chvíli distanční výuky, ale až se vám zase žáci vrátí do lavic a budete chtít převážet notebooky nebo tablety mezi třídami, tak je to skvělá věc. No a můžete to vybavit také třeba Wi-Fi, díky které můžete vytvořit bezdrátové spojení pro to zařízení i ve třídách, kde tu Wi-Fi nemáte. Takovou třetí oblastí, kterou děláme pro školy, je pomoc infrastruktury jako takovou. To znamená, pokud třeba vaše škola není dostatečně vybavená z pohledu rychlého připojení nebo není ta síť dobře rozvedená po všech částech školy, tak vám prostě umíme pomoct tou počítačovou sítí. Umíme vám také rozvést kvalitní Wi-Fi připojení po celé škole, respektive po těch částech školy, kde to chcete mít. A opět pojí se to i s bezpečností, to znamená Wi-Fi síť by měla být rozdělená určitě na, že zvlášť Wi-Fi síť pro žáky, zvlášť pro učitele, může být zvlášť i pro vedení. A pak určitě, pokud chcete vůbec poskytovat nějaké Wi-Fi připojení hostům, ať už jsou to rodiče nebo jiní hosté, tak to by měly být opět zvláštní Wi-Fi sítě. Na to není potřeba nějakých zvláštních zařízení, je to všechno vlastně jenom na virtuální úrovni.
Tak, mně se tady konečně snad načetla ta prezentace, takže to tady i teď trošku vidíte. No a poslední oblastí, teda do té infrastruktury patří ještě taky i třeba servery. Máte-li nějaké Windows servery, Linux servery, umí vám pomoct. Používáte váš vlastní poštovní Exchange server, tak jsme specialisti na tyto serverové technologie Microsoft. No a poslední oblastí je pomoc při správě dotací, ať už to byly nyní ty dotace na to zařízení, nebo dotace v rámci různých šablon, nebo kdysi výzva 51. My tyto věci sledujeme, umíme vám poradit, jakým způsobem a na co čerpat ty dotace a pomoci s přípravou nějakých podkladů pro ty žádosti. Pokud byste tedy s námi chtěli nějakým způsobem se spojit, tak náš web je www.k-net.cz, jak tady snad vidíte. A jak už jsem říkal, děláme to 27 let, už máme v našem systému nějakých více jak 150 tisíc dokončených úlog, no a nejlépe se s námi spojíte na Jižní Moravě, na Vysočině a v Praze a v Ostravě, kde máme přímo pobočky a zastoupení. Tak, já bych nyní předal slovo kolegovi Petrovi Nepustilovi, jelikož my tady nejsme jenom proto, abychom si udělali nějakou reklamu, ale kolega Petr Nepustil vám ukáže nějaké věci, jak si můžete tu bezpečnost v rámci té distanční výuky i hned vy sami zlepšit. Petře, předávám slovo. Tak já děkuji Honzo, děkuji Karlovi za super úvod. Já, protože budu dělat určitě praktickou ukázku, rád bych vám dneska ukázal takových pár praktických bezpečnostních věcí, které by se vám mohly hodit při distanční výuce, tak jsem v tuto chvíli nazdílel obrazovku a doufám, že se zobrazila. Honzo, je vidět teď? Ano, vidím. Jo, tady totiž vidím ještě pořád tu prezentaci. Tak, výborně. Tak, já bych ještě na úvod řekl nebo doplnil, nebo respektive si už podpořil Karla a řekl bych pár takových věcí, které za mě by byly dobrý z mý zkušenosti předat studentům. Když teď probíhá ta distanční výuka, měli by být trošku informovaní o bezpečnosti a o tom, jak se mají chovat k těm věcem, protože všechno běží přes internet. A tím, že jste jim založili právě ty účty a přístupy do vaší školní sítě, respektive v rámci Office 365 a Microsoft Teams, tak vlastně pro žáky je důležitý, aby věděli, že ty hesla, ty jejich účty by měly udržovat v nějaký tajnosti, neměli by někomu sdělovat, neměli by se nikde psát. To heslo, jak říkal Karel, by mělo být nějak dostatečně bezpečné, protože i ta možnost, že se někdo nabourá přes žákovský účet, který nějakým způsobem buď zjistí, nebo mu ho ten třeba student předá, taky to se už samozřejmě několikrát stalo a můžou s tím pak být problémy. Takže první věc je samozřejmě taková ta vzdělávací, měli byste žáky informovat o tom, jak pracovat s účty, jak pracovat se sly. Taky ty odkazy, které se týkají vytvářených schůzek a Microsoft Teams, díky tomu, že se tam teoreticky může připojit externista, pokud to nemáte nastavený, tak by bylo dobré zase informovat o tom studenty, že ty odkazy jsou pro ně a neměly by být předávány dále. Nicméně ukážeme si, jak tyhle ty věci jdou nějakým způsobem nastavit tak, aby i když se ten odkaz dostane někde mimo, aby pak nespůsobil nějaký hacker nebo nějaká neoprávněná osoba nějaký problém v rámci té distanční výuky. Třetí záležitost, která se diskutovala, kterou si ukážeme, myslím si, že i z bezpečnostních důvodů je to zajímavý. Microsoft v rámci Teams umožňuje skrýt pozadí nebo měnit tam takové ty obrázky, které jsou zatím. Já si myslím, že to se zrovna dětem hodně líbí a někdy si s tími hrajou. Já osobně bych jim to i ukázal a vysvětlím, že to skrytí pozadí není jen jakoby pěkná záležitost, ale i to z hlediska bezpečnosti, kdyby náhodou se tam objevila nepovolaná osoba, ať už třeba u někoho doma jiného, cizího a bude samozřejmě sledovat, co má ten žák za sebou a
může vidět třeba některé věci, které by vidět neměl. Takže to jsou asi za mě takové tři hlavní body, které bych rozhodně předal studentům. No a pojďme si některé ty věci bezpečnostní ukázat trošku v praxi. Takže já, pokud tady vytvořím schůzku v rámci týmu, tak můžu zvolit, že se hned potkáme. A v rámci té online schůzky takový ten první základní bod mimo toho té změny pozadí, které počítám, že všichni umíte, to pozadí jde měnit v rámci té běžné klasické aplikace Microsoft Teams, kterou máte. Máme samozřejmě zde a můžete přes tři tečky tady vybírat různé efekty pozadí, tak to doufám, že všichni znáte a všichni jste schopni si pozadí vyměnit. Tahle ta záležitost bohužel nejde tak úplně jednoduše zatím v tom webovém prohlížeči, protože tady tu možnost, pokud je to přes webové aplikaci, aktuálně nemáte. Takže doporučuji určitě používat aplikaci Teams z tohohle důvodu. Takže to je taková první jednoduchá záležitost. No a ta druhá záležitost je nastavení oprávnění do té online schůzky, do té konference. To je věc, kterou já neustále opakuju při školeních, snažíme se na to upozorňovat, aby správně ty učitelé s tímto pracovali. Bohužel se nám neustále objevují dotazy na to právě, že se jim tam připojil žák a že jim blokoval hovor a tak dál. Takže si myslím, že bohužel některý učitelé tohle to úplně přesně neznají. Takže opakování matka moudrosti, pojďme si to ukázat. Tak jak se na to dostaneme? Přímo v rámci té online schůzky máte, pokud jste tu schůzku vytvořili a založili, tak máte tady přes tři tečky nahoře možnost vybrat volbu zpráva oprávnění. Pokud na ní kliknete, na zprávu oprávnění, tak se vám objeví ve webovém prohlížeči tohleto nastavení. Tady záleží na tom, jak vám administrátor přednastavil výchozí hodnoty. Nicméně to úplně defaultní nastavení je takové, že lidé ve vaší organizaci mohou obejít předsálí, což určitě je pro vás velmi vhodné držet minimálně toto, nebo případně můžete nastavit, že pouze vy obcházíte předsálí a potom i ti studenti vlastně se vás musí v rámci té online schůzky dotázat, abyste jim umožnili do té online schůzky přístup. Jo, ale pokud opravdu s těmi studenty pracujete v hodině, máte jich tam 30, tak je trošku nereálný jim všem povolovat vstup. Jo, takže to defaultní nastavení bych řekl, že tady úplně v pořádku a lidé ve vaší organizaci by ten přístup měli mít mimo předsálí a mimo nějaký povolování vstupu. A pokud se ten člověk náhodou by ten odkaz na tu schůzku unikl někde mimo vaší organizaci a snažil se vám tam někdo připojit, tak vás to vlastně vyzve k tomu, abyste ho povolili a vy máte vždycky možnost toho člověka zamítnout nebo mu ten přístup znemožnit. Jo. Takže tohleto výchozí nastavení si myslím, že je tady úplně v pořádku a mělo by tak minimálně zůstat. Druhá záležitost, ale která tak úplně bych z mého pohledu neřekl, že je úplně v pořádku pro školy, tak je tady bod, kdo může prezentovat. A to je v defaultním nastavení většinou nastaveno na hodnotu všichni. To znamená, ať se sem připojí student, nebo ať se sem připojí učitel, tak všichni mají právo prezentovat, všichni jsou prezentátoři a tudíž všichni vládnou těmi komplexními právy. Tak, v momentě, kdy tady tohleto rozkliknete, máte tady možnost nastavit, kdo má tu možnost prezentovat. Jo, první volba je všichni, pak samozřejmě lidé ve vaší organizaci, což furt neomezuje ty studenty. Třetí volba je konkrétní lidé, takže to už samozřejmě je určitě vhodná volba, že si můžete nastavit sebe, případně kolegu, nějaký učitele. Nicméně za mě je taková ta nejrychlejší ideální nastavit si, že pouze vy jste ten, kdo může prezentovat. Jo. Tímto nastavením
vlastně volíte to, aby vy jste byli prezentátoři a žáci byli pouze ti běžní účastníci. Když bychom se tady mrkli na stránku Karla Klatovského, tak mě se tady hrozně líbí tato tabulka, kde je přesně napsaný, co může při tomto nastavení běžný účastník student a co může ten prezentující učitel. Jo? Upozorňuji znovu, že to je v momentě, kdy vy tady nastavíte opravdu, že jenom vy jste prezentátoři, tak tím se do té online schůzky pak ti žáci připojí tím správným nastavením a potom tady opravdu ten účastník, student má tyto práva, takže nemůže spustit, ukončit nahrávání hodiny. Nemůže vlastně nahrávat žádnou tu schůzku. Kdežto prezentující učitel ano. Může všechny stlumovat učitel, ale žák samozřejmě nemůže tady. Může napevno stlumit, což je teď nová funkce, že můžete natvrdo všechny studenty stlumit, aby si ani ten mikrofon nemohli zapnout. Povolovat vstup před sálí. Jo, zase ten prezentující, na něho chodí ty dotazy, když se připojuje někdo externě, jestli mu umožňujete vstup. Pokud tam budou i ti žáci, vlastně v roli toho prezentujícího, tak vlastně můžou tam teoreticky pustit nějakou nepovolanou osobu, která tam nemá co dělat. Ten prezentující učitel může sdílet plochu, kdežto ten žák v tomhletom nastavení nemůže. Žák nemůže samozřejmě odebírat nebo vyhazovat někoho ze schůzky, jo, což ten učitel ano. Četovat ve schůzce samozřejmě může žák prezentující, což je volba, která je úplně bez problému. Může si zapínat žáky mikrofon, pokud ale mu to ten učitel úplně natvrdo nezakáže, že nemůže si zapnout mikrofon. Může si prohlížet zobrazenou PowerPointovou prezentaci. Nemůže ale samozřejmě převzít to ovládání té prezentace a nemůže měnit roli účastníka na prezentujícího a naopak. No, takže tohle to jsou ty základní nastavení, které vy vlastně dosáhnete tím, že tady u toho v těch možnostech schůzky nastavíte, že můžete prezentovat jenom já. Tahle ta volba funguje, i když ta schůzka je aktivní. Takže v momentě, kdy vy to tady nastavíte a budete tady mít přihlášený nějaký studenty, tak samozřejmě to nastavení se vám automaticky tady přímo změní. A vy budete ten prezentující a ostatní všichni budou studenti. Takže toto můžete udělat hned zde. Takže to je asi takový to nejzákladnější z té bezpečnosti, co se týká online schůzky. Jo? Pokud se podíváte třeba na ten náš předchozí webinář, novinky v Teams, který proběhl, tak tam jsou pak i přesně ukázané, jak ty věci fungují, jak se s nima potom, jak vy můžete ovládat vlastně jako učitel ty, kdo se připojí, odpojí a podobně. Tak, tohle je volba, pokud už tu schůzku máte aktivovanou, to znamená běží, nebo jste si právě spustili právě přes tady tu volbu sejít se hned. Vy ale můžete samozřejmě tuto schůzku vygenerovat i přes kalendář, to znamená připravit si dopředu. A pokud tuto schůzku vytvoříte přes kalendář, já tady dám, že je to nová schůzka Teams, tady mě stačí zadat nějaký název, tady je pak vhodný přidat samozřejmě do toho nějaký kanál nebo minimálně jednoho povinného účastníka, aby se vám vygeneroval ten odkaz. Jo? Takže vždycky tady v schůzce musí být buď nebo jeden účastník. Pokud to v tuto chvíli odešlete a znovu tu schůzku si tady zobrazíte, teď se mi tady akorát načítá. Šup. Musíme si to natáhnout znovu. Tak, schůzku už tady mám. Pokud já se do ní budu chtít vrátit a budu si ji chtít otevřít pro úpravy, tak tady dole
se mně zobrazí právě ten odkaz pro to připojení. A tady v tomhletom místě, kde jsou ty možnosti schůzky, máte možnost si dopředu nastavit právě ty, to nastavení celého toho, celé té online konference. Jo? Takže tady právě si můžete dopředu přepnout, že pouze vy jste prezentující, a když to nastavení uložíte, tak pak pro tu schůzku už je to navždy platný a ta schůzka bude s tímhletím parametrem vystupovat. No. Takže pokud budete třeba chtít tu schůzku plánovat dopředu v rámci toho týmu nebo cokoliv, vždycky doporučuji tady v těch možnostech schůzky si to nastavení překonfigurovat. Já vám pak ale ukážu v té druhé části ještě tu možnost, jak to může upravit správce a nastavit vám ty hodnoty dopředu, abyste si nemuseli ty věci měnit každé schůzky takto ručně. Tak, takže to je, co se týká bezpečnosti schůzek. Pak se samozřejmě množí ještě dotazy, jak třeba zjistíte, kdo na té schůzce byl, jak ty studenti byli aktivní, tak nějaké možnosti má učitel, nějaké možnosti má správce. Takže pokud bychom se měli podívat na možnosti učitele v rámci online schůzky, pokud se do ní připojíte ještě zpátky, jak jsme byli, tak učitel tady má možnost samozřejmě v průběhu a nově by to mělo už fungovat i jakmile se ta schůzka skončí, tak máte možnost si stáhnout prezenční listinu. Pokud to uděláte, tak je to takový jednoduchý Excelový soubor, a vlastně tam jenom vidíte jména těch studentů, čas, kdy se připojili, kdy se odpojili, takže můžete jednoduše mít přehled o tom, kdo se vám na té schůzce pohyboval. No, ale samozřejmě tam vidíte pouze ty jejich jména, nevidíte tam nějaké moc detaily, odkud se připojovali a tak dále. No, vidíte akorát jména a časy toho, kdo se připojil. Takže to máte určitě jednu takovou rychlou volbu. Pak, co jsme ukazovali minule a co určitě bude funkcionalita, která bude zajímavá a myslím si, že Microsoft bude dále rozšiřovat, je možnost vlastně monitoringu toho svého týmu. Je to vlastně karta Insights. Takže pokud máte vytvořený nějaký svůj tým, ve kterém pracujete a zajímá vás, jak studenti jsou v rámci toho týmu aktivní, tak vlastně můžete tady přes to plusko, které vám umožňuje přidávat nové karty, nové aplikace, tak tady můžete vyhledat aplikaci Insight přes to hledání, nebo tady rovnou vlastně teďka vidíte, ale pokud si tady dáte dohledávání Insight, tak se vám takhle zobrazí. A vy, když si tu kartu přidáte sem, tak ta vlastně vám umožňuje sledovat nějaké jednoduché statistiky různých studentů, nejen o tom, jak se ty studenti připojují, kdy se připojují, ale i jaké mají známky, jakou mají komunikační aktivitu. Tak, já tenhle ten tým nemám teď úplně, protože používám pouze pro školení, takže tady mám nějaké informace užívat. Pokud si to skliknete, tak tady pak uvidíte určitě spoustu zajímavých aktivit. Můžete si tady zapínat, vypínat, jestli chcete sledovat aktivitu schůzek, komunikace, vkládání souboru, práci se zadáním. Takže to je pro vás taková jednoduchá statistika. Není to ale spíš z toho bezpečnostního pohledu, ale spíš opravdu z toho pohledu pracovního. Tak. To jsou takové jednoduché nástroje pro monitoring. Já bych ještě se teď vrhnul na ty možnosti pro správce. Takže pokud z vás je někdo správce nebo minimálně se chcete podívat, co to tomu správci nabízí a co vám tam váš správce na škole může nastavit, tak pokud vy jste správce, tak tady máte aplikaci vlastně v rámci Office 365 aplikaci správce. Pokud si na ní kliknete, dostáváte se tady do takového admin centra, admin portálu, kde můžete vlastně spravovat vlastně celý ty Office 365, že toto je nějaký základní dashboard. Tady ten správce může definovat konkrétní uživatele, skupiny a tak dál. A v rámci,
V rámci této zprávy je přímo po rozkliknutí Centrum pro správu Microsoft Teams. Jo. Máte tady samozřejmě i řadu dalších nástrojů, můžete nastavovat ten správce, on tady může konfigurovat poštovní servery, SharePoint a řadu dalších věcí. Nicméně dneska je na řadě Microsoft Teams, takže pojďme se podívat do toho Centra pro správu Microsoft Teams. Tak. První taková záležitost, o které jsme se bavili, jak vám ten správce může nastavit tu politiku tak, aby jste nemuseli pořád nastavovat, že pouze vy jste prezentující. Tak to se definuje tady v rámci těch schůzek, meetings. A je tady meeting policies. Tady úplně dole vlastně tady je řada politik, které může různě nastavovat. To je taková ta globální politika, je tady dole global defaultní. A pokud se jde úplně dolů, tak tady jsou právě ty možnosti, že může nastavit, že pouze tady jsou role, které mohou prezentovat. Tuto chvíli víte, že tam je zapnutý, že můžou prezentovat všichni. Ten správce tady vlastně může nastavit, že pouze ten organizátor může prezentovat. Jo, takže když tohle to přepne, uloží, tak vlastně máte tu volbu nastavenou v tom výchozím stavu, tak jak jste potřebovali. Jo, takže já bych to teď uložím, vrátil bych se do Microsoft Teams, tak tuhle tu možnost tady mám k dispozici. Tak, potom samozřejmě může být pro vás zajímavý umožnit třeba přístupy hostům. Stává se nám, že učitelé mají třeba zájem, aby se tam do toho Microsoft týmu mohli připojit hosti, třeba rodiče, kteří chtějí sledovat výuku, nebo někdo třeba z jiné školy. Tak je možný vlastně pustit i hosty do toho vašeho Office 365 a Teams. Ono to ani pak vlastně nemá vliv úplně na licence, pokud byste měli nějakou placenou službu. Tady je pouze důležitý vlastně v rámci toho nastavení organizace povolit přístup hostu a potom v rámci uživatelů vám to umožňuje, když jsme tady byli v tom centru, v tom klasickém admin centru, tak tady vidíte, že tady můžete definovat i uživatele s účtem host. Jo, takže vy potom přidáte mailové adresy těch hostů, těch rodičů třeba a ty rodiče získají vlastně přístup do vašeho Office 365 a můžou se omezeně účastnit, třeba sledovat v rámci té vaší teamsové, toho vašeho týmu, tak můžou sledovat výuku žáku. Takže to je další taková možnost, která se tady dá pak zapnout a povolit. Určitě doporučuji mít takový ten přístup toho hosta v tom režimu, že víte, o koho se jedná. Jo? Takže tahle ta volba není tak úplně nebezpečná, protože vy opravdu vlastně ho povolíte a pak ty hosty musíte ještě ručně přidat jejich e-mailové adresy a přidat jejich přihlášení do vašeho systému. Takže by to nemělo být zcela nebezpečné. No a třetí taková závěrečná věc, není to samozřejmě všechno, ale nemáme dneska úplně prostor na to tady procházet veškeré to nastavení, tak to, co by mohlo zajímat vás nebo správce, je třeba sledovat nějakou aktivitu studentů jiným způsobem. Takže pokud vy si tady v rámci těch uživatelů rozkliknete vlastně toho konkrétního žáka a vyberete si jeho historii volání, tak tady potom můžete vidět, kdy se vám ten žák přihlašoval na jakou schůzku, kolik tam bylo účastníků, jak to dlouho trvalo. Dokonce tady vidíte vlastně, jaká byla kvalita toho připojení toho konkrétního studenta. Jo? Takže tady to samozřejmě může i vypadat na to, že ten student má třeba doma trošku slabší připojení a tady v těch schůzkách předchozích mu to mohlo zlobit. Tady už ta kvalita
je víceméně v pořádku. No, takže tímto způsobem vy můžete konkrétně sledovat u jednotlivých žáků, kdy se vám připojovali a odpojovali a jakou měli kvalitu hovoru. Nejsou to jediná možnost monitoringu, pokud byste třeba opravdu měli o to, tu bezpečnost zájem, chtěli sledovat i stanice, ze odkud se připojují a tak dále, tak tohle to jde sledovat samozřejmě velmi jednoduše i v centru administrátora Active Directory, anebo pak vřele doporučuji vlastně spustit si už v rámci placené edice Microsoft Intune a opravdu řídit přístupy na základě zařízení. Jo, takže pokud byste opravdu měli nějaké problémy, myslím, že se vám tam neustále někdo objevuje a nedovedete to dobře zabezpečit, tak je tady řada ještě dalších možností, klidně se na nás můžete obrátit. Tak to je asi z té mé úvodní ukázky vše pro takový zběžný úvod bezpečnosti. No a teď si myslím, že už máme na programu vaše otázky, takže bychom se mohli pustit do odpovídání na dotazy. Já bych do toho ještě jenom skočil, Jan Knetyk, znovu. Pokud se vám ten webinář líbil, my budeme rádi, pokud nám zanecháte svou zpětnou vazbu v dotazníku, na nějž vám kolegyně pošle hnedka do chatu odkaz a můžete se také přihlásit k nějakým upozorněním na další podobné akce a popřípadě k našemu newsletteru, kde pravidelně informujeme učitele o nějakých užitečných technologiích a záležitostech, které vám pomohou při té výuce nejen online. A Karel Klatovský sem taky dává odkaz. Tak já děkuju teda Petrovi ještě za ukázku těchto věcí. Já možná jenom ještě doplním jednu věc, a to je vlastně to, že spousta učitelů chce mít v Teamsech tu možnost, stejně jako má v té běžné hodině, aby učitel byl ten, kdo začne a kdo skončí hodinu. Samozřejmě pokud při plánování, nebo když se budeme bavit o tom začátku, abyste byli vy ti, kdo začínáte tu hodinu, tak pokud si nastavíte předsálí té schůzky, tak samozřejmě pak vlastně do té schůzky se nedostane nikdo jiný, než ten, koho povolíte. A i kdyby ty studenti vlastně klikli na ten odkaz dřív než vy, tak oni zůstanou v předsálí a vy jste uvnitř a vlastně dokud ty žáky klidně i všechny najednou nepřidáte do té hodiny z toho předsálí, tak vlastně ta hodina nezačne. No a potom, když vlastně končí ta hodina, tak vy většinou nahoře máte takové červené tlačítko opustit, u kterého je ale taková malá šipka dolů. Když dáte opustit, tak to znamená, že vy opustíte tu schůzku, ale ta schůzka může dál pokračovat a za mě samozřejmě ono to není úplně špatné, když ty žáci si můžou dál povídat, oni jsou rádi, že se vidí a slyší. Na druhou stranu samozřejmě někdy prostě je důvod, máte proto důvod, abyste tu hodinu skončili pro všechny, tak pak když kliknete na tu šipku dolů toho červeného tlačítka opustit, tak je tam tlačítko ukončit schůzku a tím ji ukončíte pro všechny. Takže i na tom konci máte volbu, jestli chcete, aby vlastně vy jste byli ten, kdo tu hodinu ukončí, nebo ne. My tady ještě pak, protože samozřejmě vás je tady teď 350, tak aby jsme to aspoň trošku vyrovnali síly, tak ještě tady s náma je kolega Miroslav Dvořák z Microsoftu, který vám teď teda primárně bude odpovídat na ty vaše dotazy. Takže, jak bych řekl, prostor je váš, ideálně využijte funkci zvednutí ruky. Já vám teď teda zapnu možnost vlastně odblokování mikrofonu, poprosím jenom doopravdy, je nás tady 350, tak ať trošku dodržujeme nějaká pravidla, tak doopravdy zvedněte vždycky tu ruku a kolega vás pak vyvolá a zodpoví vám ten váš dotaz. Tak děkuji za uvedení, Karle. Pustíme se do toho. Samozřejmě odpovídat nemusím jenom já. Máme tady kolegy z KNETu, takže pokud někdo bude mít odpověď, tak určitě může pomoci. A jako první dám slovo paní Hurajové, která má zvednutou ruku. A jenom poprosím všechny z vás, jakmile si vlastně aktivujete mikrofon, položíte ten dotaz, tak vás poprosím, abyste tu ruku naopak zase pak dali dolů. Jo, to znamená klikli, že už se nehlásíte, abychom v tom udržovali nějaký pořádek. Tak paní Hurajová, můžete položit svůj dotaz. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, právě je to vlastně k tomu, co popisoval pan Nepustil. Mám nastavené v rámci organizace vlastně v rámci toho centra pro Teams, že prezentují jenom učitele, že prezentují jenom já,
A přesto se mi dneska stalo na jedna z hodin, že jsem se přihlásila do schůzky a byla jsem nastavena jako běžný účastník a nemohla jsem prezentovat. Čím by to mohlo být? Mm-hmm. A já bych se určitě podíval na to, jakou máte přiřazenou tu zásadu té schůzky, protože předpokládám, vy jste upravovala tu zásadu globální, je to tak? Ano. Ano, je to tak? Tak zkontrolujte si, já to možná nazdílím obrazovku a ukážu to pro všechny. Teď na chviličku budeme trošku techničtější, ale vzhledem k tomu názvu toho webináře předpokládám, že tady bude spousta lidí, kteří jsou, řekněme, techničtěji založení. Tak měli byste za chvilku vidět vlastně plochu. Tohle to je administrační prostředí nebo centrum administrace pro Microsoft Teams a tady tedy pod těmi jednotlivými šablonami vy můžete navolit, kdo má tedy roli toho prezentujícího. Jo? Tohle to je to nastavení, kterým to určíte. Ale určujete to v nějaké šabloně. Standardně, že jo, většina lidí sáhne po té šabloně global, ale nebyla byste jediná, jo? Už se nám to i stalo, že z nějakého důvodu prostě někteří uživatelé měli potom přiřazenou vlastně jinou šablonu než tu globální. Takže zkontrolujte si, podíváte se vlastně na toho daného uživatele, zobrazíte si jeho zásady a tady vlastně ta zásada schůzek musí být ta globální, respektive ta, kde jste to nastavila. Jo, vy samozřejmě můžete pro různé skupiny uživatelů mít různé zásady těch schůzek, takže tady jenom si ověřte, že opravdu máte tu správnou zásadu. Tím by se to mělo vyřešit. A samozřejmě není to úplně jakoby na lusknutí prstu, je tam potřeba nějakou dobu prostě počkat, než se to aplikuje na všechny ty účty. Dobře, děkuji. Já možná ještě jenom doplním, nemohlo to být i tím, že jste třeba, že tu schůzku založil někdo jiný? Ne, já jsem zakládala tu schůzku, je to vyloženě moje hodiny při dopisu, takže vím, že tohleto jsem zakládala já. Jo, dobře. Děkuji. Tak, já se podívám do seznamu účastníků a dáme prostor dalšímu. Tak, paní Bubeníková se hlásí. Pardon, tak už můžu. Ano. Dobrý den. Ano. Já bych se prosím vás chtěla zeptat na způsob sdílení audia při sdílené obrazovce, protože jsem vyučující cizího jazyka, tak bych potřebovala, abych při sdílené obrazovce například sdílím stránku z učebnice a ta učebnice je interaktivní. To znamená, já tam mám i vložený poslech v té učebnici a potřebuju, aby souběžně s tím pustila i poslech. Ale nejde to. Já když to vlastně prezentuju, sdílím jim tu stránku z té učebnice, pustím poslech, tak oni nic neslyší, nebo to slyší velice špatně. Proč? A nebo jak to můžu udělat? Třeba přes Zoom, když něco takového vysílám, tak je to úplně v pořádku, ten zvuk je čistý a všichni slyší všechno. Nebo přes takový ten hráčský Discord, tak tam je to úplně bezvadný. Ale tady to nejde. Proč? Jo, rozumím dotazu. Ono to lze, ale je tam potřeba jeden předpoklad, a to sice, že máte nainstalovanou aplikaci pro Windows 10. A jakmile máte nainstalovanou aplikaci, to znamená, nejste jenom přes webový prohlížeč, ale máte vyloženě tu plnohodnotnou aplikaci, tak máte jedno zaškrtávátko při sdílení plochy navíc. Já jsem teď vlastně poslal do chatu aktuální screenshot a tam to zaškrtávátko vidíte. Když vlastně kliknete na panel sdílení a dáte sdílet plochu, tak je tam zaškrtnutí zahrnout systémový zvuk. A tohle to, když zaškrtnete, tak a jste přes aplikaci. No, ne, jsem přes... To je ono, jo. Jste asi přes webový prohlížeč, předpokládám. Ale ano, zadejte do jakéhokoliv vyhledávače, teď hned a Microsoft Teams stáhnout, stáhněte si tu aplikaci a uvidíte, že to tam najdete, že budete moci pak sdílet i právě zvuky vlastně na počítači, ty systémové zvuky. Jo, jenom je potřeba tam zaškrtnout, jak jsem poslal do chatu ten screenshot, to zaškrtávat, zahrnout systémový zvuk, pak vám to bude fungovat bez problému. Jo, jinak ta aplikace, tu si může nainstalovat každý, je zdarma, takže stačí si opravdu stáhnout, začít počítat. Aha. A můžu se ještě zeptat na jednu věc? Ještě můžu rychle doplnit, je to ale pouze při tom sdílení plochy. Jo, jakmile budete sdílet okno nebo jakoby třeba PowerPointovou prezentaci, tak vám to nebude fungovat. Aha,
Takže jenom sdílet plochu nemůže tam být sdílet kartu. Jo? Nemůžu tam mít sdílet kartu na ploše třeba. Jo? Karta Chromu, jakoby není tam určitě to zaškrtávátko a podle mě vám to nebude ten zvuk. To. Na ploše, nebude. Když dáte sdílet plochu, tak tam zaškrtávátko je. Jo, a ještě mám teda jeden dotaz na zase na úpravu dokumentu. My ještě máme jeden problém ve škole, že nemůžeme přijít na to, jak vkládat žákům pracovní list, do kterého oni můžou vpisovat, ale nemůžou ho upravovat. To znamená, já když jim něco nazdílím, tak oni v podstatě, když do toho nazdíleného souboru začnou něco vpisovat, tak mění ten kmenový soubor, ten zdrojový soubor. Kolega přišel ještě s tím, že je tam jakýsi pokyn rezervovat mnou, že vůbec neví teda, k čemu ho to opravňuje, nebo co to znamená. Můžu se zeptat tedy, abych to konkretizovala, jakým způsobem můžu vložit do toho týmu k práci nějaký pracovní list, který můžou ti žáci rovnou upravovat a znovu ho tam vložit, aby nemuseli nic stahovat, nebo musíš vždycky stahovat a pak vkládat znovu tu staženou verzi upravenou. A já bych se zeptal, používáte vlastně pro to zadání, nebo jenom používáte tu kartu soubory? Používám jako zadání a do zadání jim dám pracovní list, jo. Ale jasně, oni vlastně do toho pracovního listu, který já vytvořím třeba v Office, jo, vytvořím to třeba ve Wordu, nebo tak oni v tom nemůžou v tom vlastně nic dělat. A jak mi to tam... Nemůžou to editovat. Jasně, nemůžou to editovat, tomu. Ano. Když tak sledujte teď tu moji sdílenou plochu, jenom ať si ujasníme, jestli se bavíme o tom samém. Já si tady dám zadání, tady si napíšu, já nevím, vyplň pracovní list, tady si dám přidat zdroje, vezmu si, já nevím, třeba Wordovský dokument, jo, buď si nějaký vyberu, nebo ještě v tu chvíli můžu normálně vytvořit, dám si tady připojit. Tak tady je pak, tady můžou nastat jakoby dvě věci, jo, můžou být dva příčiny toho problému. Ta příčina může spočívat v tom, že ve výchozím nastavení studenti nemůžou upravovat ten pracovní list a vy musíte udělat ještě jeden krok navíc, a to sice sjet tady na konec toho řádku, dát tři tečky a zaškrtnout tady, že studenti upravují vlastní kopii. Teprve v tu chvíli se z toho stane opravdu ten pracovní list a je to ekvivalent situace, kdy prostě jste šla ke kopírce, že jo, 30krát to nakopírovala a 30krát rozdala žákům ve třídě, jo. Takže to je to první. Kolega řekl, tak jediný, co jde, je, že si vlastně vytvoříš pracovní list pro každého toho žáka zvlášť a to mi připadá šílený. Ne, ale tady se to udělá automaticky, tady nic takového neděláte, jo. Tady v tuhle chvíli, kdy to tady... Vytvořit kopii, jo. Ne, my si možná nerozumíme. A vy, jakmile sem přidáte jeden ten pracovní list klidně můžete nějak upravit. Jo? To znamená, že já ještě klidně v tuhle chvíli, a vidíte přímo i v Teamse, jak jsem schopný ten Wordovský dokument editovat, jo, pokud já neudělal bych si tady nějaké zadání, třeba vypočti, a odůvodni, dvojtečka, jo, tady bych jich měl vsát x minus 5, jo, rovná se 15, jo, a takhle bych prostě pokračoval v rámci toho zadání. A v tuhle tu chvíli, já když sem dám nějaké ty příklady, tady dám zavřít, tak každý ze studentů, každý ze žáků, z těch 30, kteří jsou prostě v tom týmu, dostane svoji vlastní kopii. Jo, je to tady i napsané, studenti upravují vlastní kopii tohoto dokumentu. To znamená, vy nemusíte manuálně nějak to vytvářet pro každého toho žáka zvlášť, ale oni automaticky dostanou svoji vlastní kopii, to můžou editovat a navzájem si nevidí, když to jakmile ji odevzdají, tak vy pak je uvidíte krásně v seznamu a můžete jim začít ty pracovní listy opravovat. Takže ten proces je zcela automatický. To, co se může stát a na co už z pár učitelů určitě narazilo, je, že tady vlastně pod těmi třemi tečkami tady tu volbu vůbec mít nebudou.
A no. Je to důsledek toho, když tady dáte přidat zdroje, vyberete si nějaký svůj vlastní soubor, ale nebude to .x, ale bude to ještě ten starý formát, jo, jako mnoho let starý .doc, to znamená ten původní formát dokumentu Wordu, bez toho x, jo, ekvivalentní samozřejmě pro Excel, pro PowerPoint, prostě, že tam na konci nebude to x, a pak nemáte možnost vlastně to tady nastavit, že každý student upravuje vlastní kopii, takže na to pozor, a to by mohl být jakoby ten druhý důvod, proč vám to nejde nastavit. Takže tam pak je potřeba to otevřít ve Wordu, uložit jako ten moderní formát .docx, nebo moderní, jo, tady se bavíme, jsou už s námi přes 10 let, jo, ale prostě je potřeba to mít uložené takhle jako ten .docx, pak tam můžete ten soubor přiložit a už tady půjde zaškrtnout, že vlastně studenti upravují vlastní kopii. A v tu chvíli je to plně automatizované. Já jako učitel tady dám jenom tlačítko zadat a v tu chvíli každý z mých studentů dostává svoji vlastní individuální kopii, nevidí si je navzájem a já je pak prostě můžu jakmile odevzdat upravit. To. Prosím ještě jednou. Vy pak do toho dokumentu můžete vstoupit a opravovat ještě. To ukážu, já tady to zahodím a jakmile oni vlastně vám to odevzdají, tak já se podívám třeba sem. Tak, jakmile oni vám to odevzdají, tak vy tady vlastně uvidíte seznam vašich žáků. Já tady mám nějaké účty, takže prosím, někdo se třeba si nám zamutoval, vypnul se mikrofon, protože tam máme silnou vazbu, někdo aktivoval mikrofon. Děkuju. Tak, tady vlastně máme seznam žáků, já tady mám nějaké demo účty, vy tady samozřejmě uvidíte jejich jména, můžete si je, což je docela praktické, takhle si řadit podle toho, kdo už odevzdal, neodevzdal, kdo se na to aspoň podíval, tak tady budete mít napsáno zobrazeno, kliknete vlastně na toho žáka a rovnou se vám zobrazí tedy ten daný dokument, jo, toho žáka. Vy ho nějakým způsobem opravíte. A mimochodem, když by rovnou anticipuji otázku, která často padá, když byste potřebovala, abyste mohla psát komentář přímo do třeba nějakého obrázku, do nějaké fotky, do nějakého vyfoceného úkolu, který ty studenti tam vložili, tak doporučuji použít jakýkoliv program, který má tady kartu kreslení. To znamená a říct vašim studentům, aby vám tu fotografii vložili do toho programu. Představte si, že tady ten trouhelník by bylo něco jako narýsovaného na papíru, ten student by to vyfotil, takhle vám to odevzdal. Tak vy potom jako učitel takhle máte prostě možnost do toho různě jako vpisovat, jo, zaškrtávat, zvýrazňovat a tak dále. A je to samozřejmě mnohem flexibilnější než jenom tady to políčko slovní hodnocení, kde samozřejmě to můžete všechno vypsat, rozepsat, ale špatně se vám pak zasahuje třeba do nějaké té fotografie. Jo. Takže jakákoliv aplikace, která má tu kartu kreslení, ať už to je PowerPoint, nebo ať už to je OneNote, nebo ať už to je desktopový Word, tak vám umožní vlastně vyřešit ten problém, se kterým občas učitelé trošku bojují, jo, mít možnost vlastně komentovat nějakou fotografii, takže je potřeba, aby to ten učitel formuloval tak, aby studenti odevzdali tu fotografii přímo do nějakého programu, typicky tady vidíte třeba do PowerPointu a pak jste skrze tu kartu kreslení schopni vlastně přímo tu fotografii takhle editovat. Jo. Ono možná ještě pro upřesnění, proč to takhle ukazuje, já se podívám, jestli tady nemám ještě nějaký úkol, kde by to bylo zřetelnější. Jo, podívejte se, ono totiž, když ten student nebo žák vám to vloží jenom formou takhle toho dokumentu, pardon, té fotografie, že dá prostě připojit soubor a připojí vám, tak vám jako učiteli se to zobrazí v tomhletom formátu. To znamená, vy uvidíte tu fotografii, ten vyfocený úkol, představte si, že tady to je prostě vyfocený úkol toho studenta, ale nemáte, protože je to přímo ten JPG soubor, přímo ten obrázek, nemáte možnost do toho nějak jako vpisovat, no. Jo? Nemáte tady tu funkci kreslení a tak dále.
ale když řeknete vašim studentům, a samozřejmě je to nějaká i třeba časová investice na vaší straně, je to naučit, říct jim, vkládejte mi tu fotku přímo do PowerPointu nebo přímo do OneNoteu a vy tam ten soubor vlastně prázdný vložíte při zadávání toho úkolu, tak v tu chvíli to funguje, funguje bez problémů. Já tady mám i třeba ukázku právě s tím desktopovým Wordem. Podívejte se, v momentě, kdy já bych chtěl tady právě třeba skrze tu kartu kreslení nějak tohleto komentovat, tak já tady mám tlačítko otevřít v desktopové aplikaci, protože tady v tom online Wordu vlastně nemám tu možnost, nemám tady tu kartu kreslení, ale v tom desktopovém Wordu ta karta kreslení je, takže pak skrze tu kartu kreslení normálně ve Wordu jsem schopný do toho zasahovat. Tady mám už kartu kreslení, jo, můžu tady prostě to různě prostě komentovat, pokud mám třeba jo, správně tady napíšu, pokud mám dotykovou obrazovku, tak se mi na tom píše velmi, velmi dobře. A tyhle ty moje komentáře pak se mi vlastně automaticky uloží. Takže to je zase další výhoda, pokud máte třeba Microsoft Office 365 licenci A3, A5, tak tady máte možnost pak využívat i ty desktopové aplikace Office. Jo, a ty systémy jsou vzájemně propojené. Odpověděl. Ano. Rezervováno mnou, co znamená rezervováno mnou dokumentu u nastavení. Já neznám tenhle ten termín, nevím, jako kde by se to mělo zobrazit. U nastavení dokumentu, jo, kdo to může sdílet, upravovat, tak a říkala, že tam našel pokyn rezervováno mnou, jestli to snad neznamená tedy to, že to nemůže nikdo jiný upravovat, jenom on, nevíte. Já přes zadání tady neznám žádnou takovou volbu. Jestli někdo zná, tak z kolegů, tak... Já do toho vstoupím, domnívám se, že toto nastane, pokud ten dokument upravujete přes SharePoint a tam byste vyloženě, ale jako není to základní věc, jo, stane se to, když takzvaně dáte jako rezervovat, aby nikdo jiný nemohl dělat úpravy, než právě vy v tu chvíli. Ale to se nestane, když s tím pracujete přes Teamsy. Není to záležitost. Děkuju. Rádo se stalo. Tak paní Tomanová se nám hlásí, tak dáváme slovo. Ano, dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat, studentka jedna je v Itálii, byla připojená, 3 dny fungovaly Teamsy úplně normálně, po 3 dnech jí to vypadlo. A nemůže se prostě vůbec žádným způsobem připojit k Teamsům, takže nemůže pracovat. Jak jí mám poradit? Mluvila jsem s tatínkem, ten jí to všechno se snažil nastavovat a prostě se nepodařilo. Jestli znovu stáhnout úplně teda Teamsy nebo jakým způsobem? Jasně, já na tohle to se samozřejmě strašně jako špatně odpovídá, protože vy tam nejste, že jo, nevíte prostě, jaký je stav toho počítače, všemi problém. Obecně s Itálií by to opravdu nemělo nějak jako souviset a nesouvisí to prostě jako s Itálií. To je jedno, odkud se připojuje ta standardní odpověď, a když tak kolegové mě doplní, za mě by byla zkuste, pokud pracujete v aplikaci, zkuste se připojit přes prohlížeč. Pokud to nejde přes prohlížeč, zkuste jiný prohlížeč. Jo, pokud vám prostě zlobí ta aplikace odinstalovat, nainstalovat znovu, tam úplně jako je těžké říct všem je ten problém. Další věc, zkusit jiný počítač, zkusit jiné připojení, jo, třeba mobilní, nebo prostě jít do nějaké kavárny, pokud teda vůbec jako možné, teď fitness, znám současný stav i v Itálii. Prostě zjistit, kde je ten problém, jestli to je v té aplikaci, v konkrétním prohlížeči, v konkrétním počítači, případně v tom konkrétním připojení. Dobře, děkuju. Co se stalo? Tak paní Kristiánová se hlásí. Dobrý večer, já vás velice srdečně zdravím, ráda vás slyším a ráda bych se zeptala, při online výuce mám otevřená vždy 2 okna, jedno vlevo, jedno vpravo, jednu na sdílenou prezentaci a druhé tak, abych viděla účastníky výuky, případně i chat. A moc se mi líbí, jak máte vnořeno to svoje okno prezentace sdílení tady do toho našeho většího s účastníky. Dá se to nějak taky nějakou fintou udělat? Ráda bych to používala. Děkuju. Jak to myslíte? Vnořené okno? No, já to myslím tak, že máte velké okno, kde jsme my všichni. Vlevo máme chat, nebo tam máme účastníky. A vy máte tu prezentaci vlastně jako kdyby vnořenou v menším formátu přes vlastně ta okýnka nás.
která se ukazují jednotlivých jako účastníků, nevím, jestli mi rozumíte. To znamená, já mám vaši prezentaci ne přes celou obrazovku, ale mám ji uvnitř té schůzky, jako kdyby. Já mám jako kdyby okno přes okno, jako kdyby byl patrový dort velký, velké patro dole a malé patro s prezentací nahoře. Nevím, jestli vám to vysvětluju dostatečně dobře, to nejsem blondýna. Nevím, jestli mi rozumíte, jak to myslím. No, to tak, že když je, jo, prata, tak ale určitě, tak dole, jako kdyby podstavec s účastníky a nahoře, to znamená před, jako kdyby před textem, to sdílení, abych měla dva v jednom. Tak někdo začal mluvit, takže předávám slovo. Mi? Já myslím, že, že to není o tom, že by kolega Dvořák dělal něco specificky, ale že to je vaše nastavení, vaše zobrazení, jak vy si zobrazujete to, jak mluví. Takže vy jste si někde klikla, že nechcete mít jeho prezentaci na celou obrazovku, ale že chcete mít zobrazeny i účastníky. Já to tam nenastavovala vůbec nic. A mně se právě ukazuje, a to mě velice mile překvapilo, že mám vlastně přes celou obrazovku naši schůzku a jak pan Dvořák vlastně spustil svoji prezentaci, případně vy, tak mně se to samo jako kdyby zmenšilo dovnitř. Mm-hmm. Ale to je vlastně standardní nastavení, jo? Nebo takhle se ty týmy si chovají standardně a vychází to jenom z toho, že já jsem začal sdílet plochu. Ale to se děje automaticky, to znamená, vy jakmile začnete sdílet plochu, to znamená, kliknete na ten panel sdílení, dáte sdílet plochu, tak jak udělal, tak vlastně ten můj videofeed se zmenší a primárně je zobrazená ta moje plocha, tak aby, když něco ukazuji, tak to přirozeně všichni viděli. A tohle to není jenom vlastně nastavení u vás, tohle to se teď stalo pro všechny účastníky. No, vy samozřejmě jako prezentující to vidíte trošku jinak, jo? No, já tady teď vidím prostě svoji plochu. Já vidět tak, jako to vidí účastníci, jestli to jde, jestli mi rozumíte. Asi ano. Já tady mám teď specifickou situaci, protože já mám dva monitory. Mimochodem, tohle to je věc, kterou jenom trošku ve vašich možnostech, tak vřele doporučil. Já tady mám teď, vám úplně nemůžu udělat fotografii, ale mám tady notebook, k tomu notebooku mám připojený externí monitor. Externí monitor, že jo, dneska je otázka pár tisíc a jako velmi to posune ty možnosti, které vám to nabízí ta aplikace Teams. A to z toho důvodu, že vlastně já, když sdílím takhle tu obrazovku, tady jak teď hýbu kurzorem, tak to je právě ten můj externí monitor. Ale zároveň vlastně pod tím externím monitorem mám ještě obrazovku toho svého počítače, kde mám tu aplikaci Teams a v rámci té aplikace Teams já vidím chat, prezentující, jo, a můžu prostě aktuálně reagovat na to, kdo je na schůzce, co se píše v chatu a tak dále. Takže tímhletím způsobem si jako velmi můžete ulehčit život. Nicméně, když nasdílíte pak tu obrazovku a máte jenom jednu obrazovku, tak prostě to, co je vidět na té ploše, tak vy samozřejmě pak vidíte, tak vidí všichni ty účastníci. To znamená, já když bych si pak chtěl překliknout třeba a podívat se, co se děje v chatu a měl jenom jeden monitor, tak samozřejmě tím, že sdílím plochu, tak všichni uvidí, co se děje v tom chatu. Jo? Všichni uvidí, že se dívám na ten chat. Taková docela pěkná takové pěkné jako řešení, pokud prostě člověk má jeden monitor a je alespoň řekněme trošku širokouhlý, tak je a myslím, že vlastně už pan Nepustil to tady zmínil, že nezdílíte celou tu plochu, ale nazdílíte jednu konkrétní aplikaci. Jo? Já například budu učit matematiku v GeoGebře, tak já nazdílím pouze tu aplikaci GeoGebru, a dám si ji na tom svém monitoru, jo, já to budu nějak demonstrovat. Já vám rozumím, ano. Rozumíte mi, jo. Prostě bych si tady dal nějakou tu aplikaci, dal bych si ji třeba na dvě třetiny té obrazovky. Mým ale žákům, mým studentům se ta aplikace zobrazí na plnou obrazovku, protože mám okno té dané, bych vybral to okno té dané aplikace. No a pak tady, já si vás takhle vytáhnu na druhou obrazovku, na můj monitor, tak bych si sem dal takhle Teamsy,
zase trošku se ještě takhle upravím. A v tuhle tu chvíli, když tedy budu sdílet ne celou plochu, ale tady jenom okno té aplikace, tak z mého pohledu jako prezentující toho to bude, a teď mě neberte, že to vysvětluji vám, vy to asi znáte, ale máme tady přece jenom spoustu dalších účastníků, tak tady vlastně budete sdílet to, co se děje v té aplikaci. Vaši žáci to prostě uvidí na celou obrazovku. Tak já jsem nikdy nebyl úplně výtvarně jako nadaný, tak to je jako sluníčko tady. A zároveň ale mám vlastně přehled toho, co se děje tady v tom týmu, protože, a to už moji žáci nevidí, tady mám, řekněme, nějakou zmenšenou aplikaci Teamsu, takže tady můžu sledovat třeba, kdo se zrovna hlásí, nebo co se děje v chatu. Jo? Takže pokud máte jeden monitor a řekněme alespoň trošku širokouhlý, tak se s tou situací můžete trošku popasovat. Ano, děkuji. Tak toto právě dělám. Mám širokouhlý, mám 4K, mám dokonce prohlý, jinak bych neviděla vůbec nic. Ale právě se mi líbí to, jak to máte takovým tím dortovým způsobem. To znamená, že žáci to vlastně vidí tady tímto způsobem, jako to vidíme my. Pochopila jsem to dobře? Ano, přesně tak. Aha, tak to jsem třeba nevěděla, to je pro mě novinka. To jsem myslela taky, že se jim to ukazuje přes celou obrazovku. Dobře, děkuji vám za vysvětlení. A dort se tedy asi nekoná. Dobře, děkuji moc. Není vůbec zač. Já bych možná doplnil, viděl jsem na několika školách, není to tak rozšířené, ale nepřijde mi to jako špatný nápad. Pardon. Že správce vytvořil nějaký obecný účet žáka, prostě zak@školnidomena.cz s nějakým sdíleným heslem. Tenhle ten účet pak byl poslaný učitelům, aby si mohli vyzkoušet sami, jak to vlastně vidí žák. Jo? Protože to už jsem kolikrát viděl vlastně na našich webinářích, ten hlad potom vidět, co se vlastně děje z pohledu žáka, protože většina učitelů vlastně vůbec netuší, co se děje na druhé straně. Takže vlastně i pro někoho v tomhle, tenhle ten webinář může být takové nahlédnutí pod pokličku, jak to vypadá z druhé strany, protože v tuhle tu chvíli jste vlastně v roli účastníků a my jsme prezentující. Tak, hlásí ještě se nám pan Dušek. Ano? Malinkou ještě technickou, to znamená, abych já to viděla jako účastníci, když prezentuji a jsem vlastně svolávací schůzky, tak to nejde nějak technicky zvládnout. Tak jsem to myslela, tu původní moji otázku. No, to neuděláte úplně, respektive uděláte to tak, že byste měla třeba nějaký další počítač, tak vy si získáte informace o schůzce, zjistíte si vlastně odkaz na tu schůzku, tak abyste se mohla připojit jako jiný účastník, jako host na tu schůzku. Pustíte si to na jiném počítači nebo alespoň třeba v rámci nějakého prohlížeče pod třeba anonymním oknem nebo jiným profilem, aby se vám nepletl ten váš aktuální profil, pod kterým jste přihlášená pod školním účtem a následně se na tu schůzku připojíte. Takže takhle by se to teoreticky mohla taky vyřešit, abyste to viděla, jak to vypadá z pohledu účastníka. Dobře, takže přes Aljašku, taky super, děkuju. Tak není zač. Pan Dušek se hlásí, takže dávám slovo panu Duškovi. Dobrý večer a vám moc děkuju v první řadě za tyhle ty výborní webináře, které děláte, to jsou úplně úžasný. A chtěl bych se zeptat, kdy vlastně, už jsem si všiml na několika webinářích, že vy i třeba pan Klatovský máte to admin centrum v Teamsech, máte v češtině. Pan Nepustil na druhou stranu stejně jako já, ho mám v angličtině, já bych chtěl vědět, kde by se to dalo přepnout. Dobrý dotaz. Pokud máte normálně Office 365 všude v češtině, tak by i to admin centrum mělo být v češtině. Pokud ho dlouhodobě máte v angličtině, a mě teď jako nenapadá nějaký důvod, proč by to v angličtině mělo být, a jestli kolegové z Knetu je něco napadne. Já mám admin centrum v češtině, ale ty zprávu Teamsu je v angličtině. Já mám úplně všechno v češtině. SharePoint, Azure, všechno mám v češtině. Jediný co, tak mám admin v angličtině. Pardon, admin Teams v angličtině. Jinak všechno ostatní v češtině. No, to mám úplně stejně. To teda nevím, jestli někde přepínám. Tam ono, když si člověk normálně klikne, že na nastavení, dá si prostě změnit jazyk, tak ho to hodí prostě do obecného nastavení, které je ale platné pro všechny ty admin centra, respektive pro celé vlastně Office 365. Takže tam... Mám právě češtinu všude. Mirku, mohu vystoupit? Určitě.
Prosím vás, já jsem tady to řešil přímo s podporou Microsoftu, ozval se mi z Ameriky nějaký člověk, řešili jsme to dvakrát asi po hodině, následně se mi ozvala i podpora e-mailem, nedokázali jsme to vyřešit, tady ten problém, a řešení je jednoduchý, zapojit si prohlížeči translátor a přepnout si to a krásně se vám to přeloží do češtiny. No, takhle to používám já už 2 týdny, nebo 3 týdny, já jsem maximálně spokojený. Já proto využívám taky, děkuju vám moc, některé ty překlady, ale mi přijdu dost kostrbatý, takže právě proto jakoby, jsem se na to chtěl zeptat, podpora Microsoftu mi zatím na to odpovědě taky nedokázala, řeším to s nimi asi 2 týdny už. Tam se obávám, že kromě prostě kontaktu podpory vám asi teď neřekneme žádné řešení, no, nebo aspoň mě žádné nenapadá, tam úplně není, kde to zaškrtnout jenom pro tu angličtinu nebo češtinu, jenom pro tu admin konzoli v Teamse. Na druhou stranu, pokud to trápí ještě některé z vás, kteří jsou na callu, není nic jednoduššího, než vlastně kontaktovat podporu, a ono, když se ozve dostatek lidí, tak pak samozřejmě tomu bude přičtěna patřičná vážnost, takže bohužel nedokážeme asi teď tuhle tu chvíli pomoci. Moc krát děkuji, tak za vaši ochotu děkuji vám. Tak, rádo se stalo, paní Valvodová se hlásí. Dobrý večer, já mám problém s nepovinným žákem. Já při plánování zkoušky přes vlastně tým... Můžeme poprosit trošku hlasitěji, nebo možná blíž k mikrofonu, slyšíme vás velmi potichu. Je to lepší? 1, 2, 1, 1, už? Je to lepší? Ne tolik, ale tak nějak vás slyšíme, zkuste. Dobře. Takže já mám problém s nepovinným žákem, když zadávám schůzku přes tým, tak se mě tam automaticky povinně hodí celá třída. A tak třeba po 2-3 dnech vidím, že tam mám nepovinného účastníka z té třídy, který je tam napsaný jako, že má volno. Tak by mě zajímalo, jakým způsobem se to dělá. Jestli to dělají sami žáci, nebo vůbec nechápu, jak k tomu dochází. Tam to souvisí s tím, jestli ten žák ještě aktivně pak jako klikne přes Outlook, že jakoby přijímá zkoušku nebo nepřijímá. Podle toho se vám tam pak ty jednotliví žáci můžou objevit. Já vím, že tohle to je trošku vlastně jako nelogičnost v rámci té třídy. Ono to vychází z toho, že samozřejmě ty Teamsy jsou nástroj, který používají i společnosti, a tam se tohle to může hodit, jo, že tam vidíte pak vlastně aktivně, kdo vyloženě jako na to kliknul a chce se prostě připojit na tu schůzku. Takže tuhle tu chvíli mě jako nezbývá, než vám říct, jako ignorujte to. Protože... To sami žáci, takže já jim doporučím, aby na to neklikali. Jo, jinak ono, tam je důležité si uvědomit, že vlastně pouze ten typu třída je jediná šablona v Microsoft Teams, kde se, když se vytvoří schůzka pro ten daný tým nebo kanál, kde se vlastně ta schůzka automaticky vytvoří nebo zobrazí v kalendáři pro všechny členy toho týmu. Jo. V žádném jiném vlastně druhu toho týmu tohle to takhle nefunguje. Není to chyba, je to tak prostě nastavené, protože když si vezmete, že třeba v nějakých firemních týmech bude mít ten tým, že jo, 300 lidí, a ne každý je prostě zainteresovaný tou zrovna vaší schůzkou, tím tou vaší, řekněme, nabídkou té schůzky, tak samozřejmě nedává smysl, aby se to všem automaticky zobrazilo v kalendáři, ale ten tým typu třída, ten je výjimečný v tomto případě a všem se to automaticky dá do kalendáře. Dobře, to je takový jako dovětek. Jedním poslední. Děkuji vám. Tak rádo se stalo. Tak někdo si aktivoval mikrofon, poprosím, abyste si ho zase deaktivovali, a máme tady dotaz pana Stanislava Rydla. Dobrý večer. Já bych měl ještě dotaz zpátky k těm zadáním. Jak jste vysvětloval tu přílohu, že žák upravuje svoji kopii. Je to nějak nastavit, aby to bylo defaultně, že upravuje svoji kopii, nebo nejde? Nevím o tom. Kolegové z Knetu mě můžou už tak doplnit, pokud neznají nějaký workaround, ale za mě to podle není. Podle mě ne. Dobře, děkuji. A ještě jeden dotaz bych měl ohledně týmu. Doporučovali jsme kolegyním z prvního stupně, ať si vytvoří různé kanály. Kolegyně si chtěly vytvořit prostě jeden kanál pro celou třídu, ale pak rozdělit třídu na několik skupinek pomocí soukromých kanálů. A nám se nepodařilo rozjet ani videohovory, ani nebo naplánovat ty hovory,
ani vytvářet zadání pro soukromé kanály. Bude to nebo jde to nějak? Ne, tohleto aktuálně nejde. Vy nemůžete vlastně v rámci soukromého kanálu naplánovat schůzku, takže tohleto možné není. A co se týče zadání, tak zadání je vlastně jenom na kartě obecné, to znamená, je to pro všechny kanály dohromady, jo? Není tam nějak možné. Je sice na kartě obecné, ale tam máte dole zmínku oznámení o zadání, tam můžete upravit, do kterého kanálu to přímo přepošlete. No dobře, ale to je jenom to oznámení, jo? To je jenom to, jo, kde se vlastně jako zobrazí to oznámení, ta technická zpráva, nicméně není to jako o tom přiřazení, že by najednou v tu chvíli vlastně to zadání viděli jenom určitý studenti. A je to nějak do budoucna v plánu, nebo asi ani ne? Nevím o tom, jako že by se to... Usnadnilo hodně jak nám, administrátorům, že jo, tak i kolegyním, protože by to měli všechno na jednom místě. Jo, teďka si to rozdělují do několika týmů. No. No, tady to je, že jo, otázka, která hodně souvisí, většinou to tady neřeší se to tolik na prvním stupni, ale spíš na druhém, na středních školách, jak vůbec vlastně mít ty týmy. Jo, ten standard, řekněme tak, jak to používá většina škol, je to, co teď vidíte, jak tady teď sdílím na ploše, to znamená, mám tady prostě tým matematika 9. a C, tady mám ten kanál obecné, kde mám právě soubory, poznámkový blok, že jo, zadání, známky a ty jednotlivé kanály tady využívám třeba pro třídní záležitosti, pokud jsem v té třídě i třídní, jo, nebo nějaké školní projekty a tak dále. Jo. Ono to trošku vychází, je to zase taková ta věčná debata, jak to koncipovat, ono to trošku vychází z toho, jak ta výuka je na světě jako různě organizovaná. Ten náš model, že těch 30 žáků je spolu od první do deváté třídy, případně prostě od prváku až do maturity, tak není úplně jakoby stejný na celém světě, takže on je to vlastně spíš tým toho předmětu než třídy. Jo? Ono se to i v angličtině jmenuje class team. Když někdo řekne jo, I have a class, tak to znamená, jo, mám ten daný předmět, jo, jdu na fyziku, jdu na biologii a tak dál. Nicméně je samozřejmě možné a je to menšina škol, které to takhle má, ale tyž koli to takhle využívají a jsou s tím vlastně spokojené. Je možné i na druhém stupni, i na střední škole to udělat tak, že ten tým nebude tady tým předmětu, ale bude to vypadat nějak takhle. Já myslím, že tady mám i připravenou takovou ukázku. Ale to ukazoval na jednom z prvních webinářů, no. Jo, tak, no, je to samozřejmě možné. My to máme rozdělené na předměty, jako je to daleko pohodlnější pro nás a mě právě zajímalo pro ty prvostupňové, jestli si to můžou takhle rozdělit nebo ne, no. No, ne, já bych doporučoval u toho prvního stupně, tam mě to přijde docela jednoznačné a to sice prostě co tým to třída. Jo, první A má prostě svoji třídu, druhá A má svoji třídu, svůj tým, jo, tam mě to přijde jednoznačné. No, takhle mají, ale v rámci právě ty třídy, že jo, aby nepracovali s tak velkým počtem žáků, protože přece jen třeba třetí, druhá třída jsou na to, i ta první jsou na to velmi náročný, takže si je rozdělili třeba do skupinek po čtyřech, že jo, a s každou z tou skupinkou mají jindy videokonferenci. Jo, rozumím. Chtěli právě rozdělit v rámci kanálu a tak to dělají v rámci týmu teďka aspoň. Ono by to teoreticky šlo udělat trošku takovým obejitím, protože vy sice nemůžete tady v rámci nějakého kanálu a teď si představte, že opravdu máte takhle ten formát, kdy teda máte devátou C, případně prostě třeba první ročník, jo, prvňáčky a tady máte ty jednotlivé třídy, nebo to máte, jak jste vlastně navrhoval vy, jednu třídu, ale je rozdělená do nějakých podskupin, tak je možné samozřejmě jim tady vytvořit nějaké prostě kanály specifické a přesto, že teda tady jako nebudu mít, když... Tak má, jo. Teď funguje. Když by tady neměl prostě možnost plánovat ty schůzky pro ten... Jo, protože tady to není soukromý kanál, že jo? Tady to je, tady to je prostě obecní kanál. Tak v momentě, když bych měl soukromý kanál, tak já to samozřejmě můžu obejít tak, že bych si tu schůzku vlastně udělal bokem. Jo, já bych si tady vytvořil... A potom jim nějakou, tak a potom jim tam odposlat odkaz a domluvit se s nimi, no. A nebo druhá možnost je, zase záleží, jenom poprosím, někdo si aktivoval mikrofon, jestli Míra. To můžete deaktivovat. Děkuju. A tak. Marku, mě to nezajímá vůbec. Tak, no, někdo si nám tam aktivoval mikrofon. Já,
Já s dovolením všechny stlumím. Tak. Super, už bychom se měli slyšet normálně. Tak jenom to dopovím. Nebo samozřejmě pak je druhá možnost, a to sice nedělat ty kanály soukromé, tam jde o to, nakolik je to jako zásadní, že ti žáci vlastně neuvidí, co se děje v těch dalších kanálech. A pak samozřejmě tady to plánování prostě bude fungovat v rámci těch nesoukromých klasických kanálů. Ale tam jde o to, nakolik potřebuje nutně skrýt vlastně to, co se děje v těch kanálech. To chápu, tam nejde o to skryt těm ostatním, ale když vytváříte nový kanál, že jo, tady, a vytváříte ho jako pro nesoukromý, tak nemůžete ale vybrat ten konkrétní lidi do toho. Vždycky to bude mít celý ten tým. Ano. Lidi. No, ano. Ale my jsme právě potřebovali rozdělit takhle do skupinek, aby třeba jen 5 žáků bylo v té skupince. Rozumím, no. Tak tam nějak... Tak uvidíme, jestli se to do budou... Ne. Tak, ráda se stalo. Tak, hlásí se nám pan Harcuba. Dobrý den, děkuji za slovo. My vedeme teda v Teamsech od pondělka. Zatím můžu říct, že většina věcí funguje velice dobře a jsem za to rád. Ale mám teda několik takových jednoduchých otázek, na kterými možná dokážete odpovědět, které se ukázaly během těch prvních dnů. Tak první otázka. Vy tady v této schůzce je vás 5 prezentujících. Je nějak možný udělat, aby i ve schůzkách v těch třídách bylo více prezentujících? Protože kdykoliv jsem to zkusil, tak se mi tam objevilo, že momentálně nejde u schůzek kanálu vybrat konkrétní prezentující. Tohle to určitě můžete udělat, uděláte to jednodušeji během té schůzky, já si sem takhle přetáhnu okno. Vidíte, že já tady, a to ani nejsem organizátor vlastně schůzky, tak chviličku, než se mi to takhle zobrazí. Tak tady vidím vlastně, kdo je prezentující, kdo je účastník. Já jsem schopný, když si tady kliknu takhle na účastníky, Tak. Už bychom tam měli být. Tak vlastně si tady jenom sjedu na 3 tečky u vašeho jména a řeknu, že se stanete prezentujícím. Takže takhle jednoduše já můžu dynamicky měnit, kdo je prezentující a kdo je účastník. Takže není to vůbec problém. Děkuji, vyzkouším. A další otázka. Některým lidem, když organizovali schůzky, tak se jim nenabídla možnost velké galerie. Na čem závisí, jestli se objeví velká galerie? Prvotně potřebujete mít aplikaci pro Windows 10. To máme všichni. To máte všichni. A pokud se jim to nezobrazilo, tam úplně nedokážu jako říct, čím by to technicky mohlo být. Moje hypotéza byla, že musí být nějaký počet lidí se zapnutou webkamerou, ale je to jenom teorie. Ne, tam, nebo takhle. Tam ano, potřebujete vlastně samozřejmě na to, aby se tam velká galerie mohla aktivovat, tak potřebujete víc než 9 účastníků, což je vlastně jako limit toho klasického zobrazení. Na druhou stranu to tlačítko tam je zobrazené, ono je jenom jako zašedlé, ale měli by ho vidět. Pokud ho vlastně jako vůbec nevidí, a možná nějaká stará verze aplikace, zkuste ji prostě nainstalovat, to je asi jako rada, bych řekl. Ano, pardon, tlačítko vidí, ale je zašedlé. Je zašedlé. No, tak a určitě je tam víc než 9 účastníků. Ano, ale ne všichni měli zapnutou webkameru, tak mě napadlo, jestli to nemohlo souviset i s tímto. No, to by mohlo teoreticky. Jo. To určitě ano, tam jak mají ty žáci zapnutou webkameru, tak samozřejmě se to neaktivuje. Až s 9 zapnutýma kamerama. Dobře, děkuju za potvrzení mojí teorie. Další otázka. Někteří učitelé říkali, že když chtěli nastavovat sdílení a chtěli sdílet jenom konkrétní program, například si otevřeli fotku ve fotogalerii Windows, tak se jim tenhle program vůbec nenabídl pro sdílení. Jestli je nějaká možnost, jak ho tam dostat, jak to udělat, aby tam ten program byl, aby nemuseli sdílet celou plochu.
Já už jsem se s tím setkal, s touhletou chybou, nebo prostě s tím, že to nebylo možné sdílet. Popravdě neznám na to odpověď, jestli kolegové z KNETu vědí. Já se tě omlouvám, můžete ještě jednou dotaz? Ano. Když chtěli kolegové sdílet a chtěli sdílet konkrétní okno, například fotku, kterou se otevřeli ve Windows fotogalerii, tak se jim stalo, že se jim vůbec to okno nenabídlo, aby ho mohli sdílet. Jenom plochu celou. Znám, že se nezobrazují. Já mám tu stejnou zkušenost a nezobrazují se úplně všechny. Ty okna. Určitě to nahazuje takový ty obecní prezentace, PowerPoint a tak, ale některé okna opravdu třeba ty fotky sdílet jakoby konkrétně si myslím, že nejdou. Ale myslím, že to je nějakým jenom technickým... Jak může být i třeba mně se dneska zrovna při této prezentaci nepodařilo vůbec sdílet obrazovku a musel jsem sdílet PowerPointovou prezentaci, jo? Takže mohlo i dojít zrovna k nějaké chvilkové chybě. Ale taky, ale vy jste, myslím, říkal, že aplikaci máte instalovanou, že? Ano, ano. Dobře, takže v tom to nebude. Já se omlouvám, můžu vám do toho trapně vstoupit? Určitě. Ano. Já jsem tohleto řešil taky a stalo se mi to i třeba s nějakýma souborama, i třeba z Wordu nebo z Excelu. A pomohlo mi to, že vlastně ten soubor otevřen, než vlastně jakoby já se připojím do ty schůzky. A v momentě, kdy jsem si ten soubor otevřel v průběhu ty schůzky, tak se mi tam potom neukázal. A nebo když jsem některý soubor neukázal, i když jsem ho měl otevřený předtím, tak mi pomohlo jakoby opustit tu schůzku a znova se do ty schůzky připojit. Ono se to jakoby znova načetlo. A pak se mi tam ty třeba některé aplikace už zobrazily, takže si třeba by nestálo za to vyzkoušet prostě jenom opustit schůzku a znova do ní vlíst. To je dobrý tip. Nevím, jestli to takhle funguje obecně, protože já třeba jsem tady pustil to malování až vlastně během té schůzky a normálně se mi tady vlastně nabízí, že ho můžu sdílet jako konkrétní aplikaci, ale určitě je to super tip, takže prostě opustit, znovu pustit tu schůzku a doufat, že se tam to okno objeví. No. Děkuji. A ještě mám teda poslední otázku jednoduchou. Když jsme tvořili některé týmy, tak se nám stalo, že jsme některé žáky dali do týmu až po přípravě schůzek. Těm žákům se ty schůzky neobjevily v kalendáři. Je nějaká jednoduchá cesta, aby schůzky měli skutečně všichni členové týmu v kalendáři? No, přidat je tam potom manuálně, no. Tohleto chápu, že může být prostě krok navíc, ale většinou těch schůzek, že jo, v rámci toho týmu není až jako tolik, je to, já nevím, pár schůzek, které se navíc opakují, takhle toho žáka, který třeba přijde v průběhu školního roku, a tam prostě přidat do té schůzky jako dalšího účastníka a pak se mu to automaticky zobrazí v kalendáři. Dobře. Já jsem myslel, jestli je nějaký postup, jak zajistit, aby to opravdu měli všichni, aby se nestalo prostě, že to jeden nemá a já o tom nevím. No oni to budou mít všichni, jo. Tohle to je, řekněme, specifický, že jo, případ, kdy prostě žák přijde do té třídy během školního roku, přidává se manuálně jako další člen do toho týmu a v tu chvíli teda je potřeba ho tam ještě přizvat na ty schůzky, které už byly naplánované předtím, než vlastně přišel do toho týmu. Ale jinak všichni ty členové, pokud naplánujete schůzku, tak by to v kalendáři měli mít. Dobře, děkuji, to jsou všechny moje otázky, děkuji za pomoc. Rádo se stalo. Hlásí se paní Valnohová. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, protože tady jsou teda ty dotazy, jsou takový hrozně už na úrovni, já jsem na prvním stupni jenom, jo. Jasně. A chtěla bych se dotázat, protože mně se v podstatě teďka stalo, já jsem před prázdninami rušila schůzky, protože jsem měla s opakováním týdenním, tak jsem je zrušila proto, aby mě tam děti nevstupovaly, nebo aby si rodiče nemysleli, ať se to řeklo, že o prázdninách teda nepracujeme online. Ale chtěla jsem se zeptat, když jsem vlastně si ty schůzky znova plánovala o víkendu, tak se mně dnes stalo, že v podstatě děti mi říkali, že byly na schůzce, jako dvě děti byly na nějaký schůzce a zbytek byl teda na ty schůzce, co jsem byla já, tak se ptám, kde jsem udělala chybu, že jako měli, jako mu se tam ukazovaly dvě schůzky.
Na jeden chybu, čas? Jasně, no, ono, na stejný čas předpokládám. Ono, chybu jste neudělala, ale je to zase standardní chování Teamsu. Vy vlastně, když zrušíte schůzku, tak tam budou tu schůzku vidět, že je zrušená, ale uvidí ji v tom kalendáři jako zrušenou. A vlastně musí si ji potom jako odstranit z toho kalendáře. Tak tam se mohlo stát tady to, že oni klikli na tu schůzku a myslím, že dokonce, teď si nejsem úplně jistý, jestli tam napsáno česky zrušeno, nebo jestli tam je to anglické cancelled, ale je možné, že prostě klikli na tu zrušenou schůzku, tam se je takhle jako přeškrtnutá, ale mohlo se to stát, jo, že na to někdo omylem kliknul a vlastně se připojoval na tu původní starou schůzku. Tak pak mám teda ještě druhý dotaz k zakládání té schůzky, protože já teda tu schůzku vlastně svolávala jsem přes ten obecný kanál, jak by se tam měl, jak jste sdílel okno 9C nějak teďka, jak tam bylo. A já vlastně si tu schůzku svolávám jakoby ne úplně přes ten kalendář, ale vlastně přes... Přes to tlačítko sejce, ano, kliknete na tu šipku vedle a dáte naplánovat schůzku. Ano, ale to je to samé. To je to samé, takže to je dobře. Děkuji. Jenom tam máte vlastně už předpřipravený ten váš tým, respektive ten kanál, kde vlastně tu schůzku organizujete, ale to samé můžete vlastně udělat přes ten kalendář, kde tam prostě pak následně vyberete ten daný tým a je to úplně to samé, jenom je to takhle vlastně jako jednodušší udělat to přímo z toho týmu, ale ten proces je stejný. Takže děkuji a mám ještě jeden dotaz, protože jsem na prvním stupni a mě teda trochu trápí, že v podstatě na prvním stupni děti měla bych taky trošku sledovat jejich psací projev. A v podstatě teďka já tady jsem poslouchala, jak jste tam říkal něco ohledně toho opravování, že se zadává ta práce a já jsem teda jako moc nerozuměla, jak tu práci mám zadat, abych jako věděla, aby oni teda jako i věděli, kam mě mají poslat s nějakou tou do ty PowerPointové prezentace nebo do ty OneNote-ový, nebo jak jste tady říkali, desktopový Word a teďka nevím, jak na to. Jasně, rozumím. Já už teď nebudu vracet k tomu, co jsem ukazoval, že když vám to vlastně tedy vrátí jako obyčejný obrázek, takže vlastně vidíte jenom ten obrázek a nemůžete do toho nějak pisovat. Jo? To je prostě fakt, takhle to je. Ale to řešení, že vlastně budete mít možnost do toho obrázku, do té fotky, kterou oni vám připojí vlastně do toho odezdání, toho zadání vpisovat, nějak to komentovat a tak dále, což zejména třeba u právě nějakého pravopisu nebo krasopisu, tak je samozřejmě důležité, tak ten trik spočívá vlastně v tom, že když vy vytváříte to zadání, takhle si dám vytvořit zadání, tak jim napíšete, napíšu třeba odevzdej fotografii úkolu, tak jasně vedle, úkolu do souboru. A třeba si vyberu právě ten PowerPoint, jo, může to být OneNote, může to být Word, pokud používám desktopový Word, PowerPointu. A tady jim musím vložit ten PowerPoint, do kterého oni mi to vlastně budou vkládat. Takže vložím jim tam vlastně prázdný soubor. Jo, dokonce ten soubor tady třeba ještě teď takhle pojmenuji, jo, sem vlož soubor, dokonce bych jim nazdílil na začátku plochu a ukázal bych jim to, aby mi tam opravdu nepřipojovali ten soubor jako fotografii, ale sem mi vkládali prostě tu fotografii. Sem vlož soubor s úkolem, tak odpuste mi ty kapitálky. Tady samozřejmě musím zaškrtnout, že studenti můžou upravovat, takže tady dám, aby se z toho stal ten pracovní list, tady dám 3 tečky a zvolím tedy studenti upravují vlastní kopii. No a to je všechno, co potřebuji udělat. Jo? Jenom jsem jim vložil vlastně prázdnou stránku PowerPointu. Možná ještě doporučím, a investujte do toho těch 10 vteřin a jenom jim tady ještě vymažte, pokud je to zrovna pro tenhle ten případ, vymažte takhle ta předpřipravená okna v tom PowerPointu, jo? Ať to mají opravdu jako prázdnou stránku, aby je to nemátlo, že tam psát nějaký nadpis nebo něco takového. Mm-hmm. Že to prostě takhle krásně prázdný dokument. Dám tady zavřít, dám tady zadat. A schválně asi ten čas a těch pár minut tomu můžeme věnovat. Schválně vám to ukážu z pohledu žáka, jak to pak vypadá. Ten žák vlastně, když si tady dá, a teď myslím, že jsem byl v tom týmu matematika 9C,
Doufám. Ano, matematika 9AC. A jmenuje se to tedy to zadání odevzdej fotografii úkolů do souboru PowerPointu. Tak jakmile se mu to zadání zobrazí, asi budeme muset chviličku počkat, protože já tady mám nějakých 55 studentů. A už tady máme. Jo, tak. Mám tady to zadání, takže na něj kliknu. Jo, vidíte, že opravdu jsem tady jako teď student, tady žák 01, takže teď jsem z pohledu žáka. Tak jo, ještě se mi to distribuje, tak musím být ještě trošičku trpělivý. Tady je dobré prostě nespoléhat na to, že tam bude úplně hned, ale dát tomu tu minutku dvě. A teď je vlastně důležité ty vaše žáky naučit, aby tu fotografii skutečně vložili sem do toho PowerPointu, nebo do toho OneNoteu, nebo do toho Wordu, pokud tedy používáte desktopovou verzi Wordu. A já vám ukážu hned proč. Jo. Znovu tady kliknu do toho PowerPointu, jsem tady z pohledu žáka, dám tady vložit a úplně stejně, jako já vám to teď ukazuji, tak bych investoval prostě těch 10 minut v rámci nějaké hodiny a ukázal jim to, co vlastně po nich chci, protože tohleto, zejména pokud jsou třeba na první stupni, tak pro ně fakt může být docela náročné. Jo, krok za krokem, že musí tady jít na kartu vložení, že tady kliknu na obrázek, to samé by vlastně bylo v tom OneNoteu, tady bych si vybral tedy nějaký ten obrázek, pokud můžu to klidně prostě vložit i z mobilu. Já tady dám zvolit tedy nějaký obrázek. Tak dáme si tady plochu. A dejme tomu, že bych tady měl nějaký. A tady zrovna nemám úplně nějakou jako fotografii, tak dejme tomu, že tady to, jo, tady ty rovnice by byl prostě ten vyfocený úkol, budeme se to takhle představovat. Já si to vložím, jo, představte si, že je to prostě ručně rukou psaný nějaký obrázek, takhle ho zavřu. A rovnou teda ještě připomenu, co se stane, což vlastně nechcete, aby ten žák udělal, když ten žák takhle připojí přímo tu fotografii, znamená nevloží to do PowerPointu, nevloží to do toho vašeho předpřipraveného OneNoteu. Dám tady znovu nahrát z tohoto zařízení a jenom tady rovnou vyberu ten samý obrázek. Tak, kde jsem to měl? Tady ty rovnice. Jo, je to prostě klasický obrázek, nějaký JPG. Dám tady hotovo, dám odevzdat úkol. Tak, co jsem dneska dostal tady chobotnici, super. No a v tuhletu chvíli se přesunu tady do toho pohledu učitele. Mrknu se tady na zadání, tohle je ten úkol, který jsem dneska zadal, odevzdej fotografii. Tak, už bych tady měl, že žák 01 mi to odevzdal, výborně, klikám na toho žáka 01 a znovu ukazuji pro ty z vás, kteří se třeba připojili teď později, pokud kliknu na tu fotografii, pokud mi ten žák tam vloží vyloženě tu fotografii, tak já nemám možnost, jak do toho vpisovat. Jo, samozřejmě tady mám to slovní hodnocení, tady to můžu prostě daleko sáhle jako popsat, jo, co se mi líbí, nelíbí a tak dále, ale je to takové trošku krkolomné. Pokud bych chtěl třeba tam kroužkovat, říct, tady to se ti povedlo tohleto písmenko, pokud jsme u toho příkladu prvního stupně a tak dále, tak je potřeba, aby to vložili buď do OneNoteu nebo PowerPointu, případně do Wordu, pokud mám desktopovou aplikaci Wordu, takhle si na to pak kliknu. A teď se podívejte, ten trik spočívá v tom, že tady mám tu kartu kreslení. To samé mám pak v PowerPointu a najednou, ideálně teda pokud mám zařízení, které má dotykový displej, ale samozřejmě není to nutné, teď třeba já tady mám, nebo pracuji na myši, protože to mám na externím monitoru, najednou tady prostě můžu přímo do toho tomu žákovi prostě nějak psát, zaškrtávat, jo, podtrhávat a tak dále, vysvětlovat. Jo, a už to zase je to hodnocení o level výš, takže takhle si jsem zodpověděl ten dotaz, myslím si, že je cesta, jak to udělat. Takže děkuji mnohokrát za odpověď. Rádo se stalo. Tak, podíváme se, kdo se nám hlásí. Paní Jírová. Dobrý večer. Já mám dva dotazy. Jeden souvisí s tím sdílením systémového zvuku a já jsem jazykář a vlastně řeším to, co paní kolegyně. A prostě fungovalo to normálně a potom mi to prostě vůbec tu možnost jako nenabídlo, prostě vůbec, jo. Já otevřu prostě soubor nějaký zvukový a mě to vůbec nenabídne možnost sdílet systémový zvuk. Takže jsem usoudila, že asi zřejmě, pak se mi to seklo, takže jsem to musela prostě celé odinstalovat, nainstalovat. Asi třikrát jsem prostě reinstalovala Teamsy a nejede mi to. Nevím, co s tím.
A nejde vám to znamená, že vy kliknete na sdílení, na panel sdílení, u ano. plochy zaškrtnete sdílet systémové zvuky. Mně se tam vůbec, ne, mně se vůbec nezobrazí ta nábídka sdílet systémový zvuk, která se mi předtím zobrazovala, tak teď se mi prostě vůbec, jako vůbec mi tam prostě nenaběhne tady ta ikona, čili já nemůžu sdílet zvuk, protože ona mi tam nenaběhne, jo, vůbec nevím, co s tím prostě. Zoufalá situace jako jazykář, jo, nevím, co s tím prostě. Jasně, jasně. Já bych jako být na vašem místě, ne, jako nedokážu takhle úplně na dálku poradit, může to souviset s nějakými ovladačemi, jo, těžko jako fakt říct. A já bych to primárně teď zkusil na jiném počítači. Jo, podíval bych se, jestli prostě na jiném počítači, když tu aplikaci nainstaluju, tak mi to funguje bez problémů a pak bych to hold řešil s nějakým školním ajťákem, podívat se na to, zkusit možná třeba reinstalovat Windows, jako nedokážu úplně teď jako poradit takhle na dálku. Můžu jestli někdo z Kánetu. Náš ajťák na škole, dobrý den, nám poradil, že než vlastně začnu sdílet, tak si musím vypnout u sebe zvuk, pak to nasdílím, tam se mi to objeví a pak si ho zase zapnu. Tak nám to šlo. Jako myslíte stlumit zvuk? Tím to myslíte? Nebo vypnout zvuk na svém noťasu, pak to nasdílím, to, co chci jim přehrát, nabídne se mi tam ta nabídka, to, co říkala kolegyně, a potom si teprve nesmím si zapnout zase u sebe zvuk, že jo, ať to slyším, tu nahrávku. Takže takhle to dělám. Jasně. Já teda standardně ten systémový zvuk sdílím, i když mám normálně zvuk bez problémů zapnutý, ale jestli vám to funguje tak takhle, nebo je to nějaký workaround, tak děkujeme za tip, zkuste to, no. No, nevím, no, zkusím. Druhý dotaz ještě. Dneska situace, jo, sdílala jsem prostě nějaký pracovní list ve Wordu, kde jsem měla pro ty děcka připravené nějaké informace a vpisovali jsme do toho jakoby jejich příklady, toho konkrétního jevu. No a třikrát, přepla jsem, že abych, protože jsme mezi tím komunikovali o něčem jiném, takže jsem si to přepla, prostě zpátky do té třídy a ve chvíli, kdy jsem to chtěla přepnout zpátky prostě na ten Word, tak nešlo, prostě na 20 pokusů nešlo, takže nakonec jsem jim to musela prostě sdílet po hodině, jenom jsem tam dopsala ty věci, které teda oni jako navrhli. Co s tím? Jako samozřejmě, jo, nabízí se odhlásit se, přihlásit se, ale máte 30-minutovou vyučovací hodinu, 100 minut prostě tím, že jedeš, nejedeš, seš tam, nejseš tam. Jo, a teď máte 5 minut před koncem a budete zase znovu se odhlašovat, přihlašovat. Jiná varianta není, než jako se zkusit odhlásit a přihlásit? Když se vám to děje něco takového prostě. Jasně. Já si nejsem úplně jistý, jestli jsem přesně jako porozuměl tomu problému, ale prostě chápu, něco prostě nešlo otevřít, to se jako samozřejmě může prostě stát. Nešlo sdílet, prostě nevrátilo se to zpátky, když já jsem jakoby se vrátila zpátky k tomu, že jsem komunikovala s těmi dětmi, chtěla jsem je vidět, tak když jsem chtěla zpátky znovu sdílet ten soubor, tak prostě nešel. A ten soubor jste sdílela přes co? Jak to myslíte, přes co? No, říkáte, že jste sdílela nějaký soubor a teď sdílela jste to tak, že jste ho vytvořila ve složce soubory nebo přes OneDrive, nebo jste zadala nové zadání a tam jste sdílela ten soubor. Jo, přesto jste sdílela ten soubor. Sdílela jsem předem vytvořený soubor, který jsem měla, a teď nevím kde. Nemyslíte při schůzce jako sdílení nějaké prezentace nebo sdílení plochy? Jenom abych rozuměl tomu, o jakou situaci se jedná. Prostě jednalo se o wordovský soubor a byl sdílený z flašky. Jasně, a to sdílení, jaké to bylo sdílení, jo? Co jste konkrétně udělala? No, konkrétně jsem klikla na ikonku prostě sdílet, že na ten rámeček takový, jo, a klikla jsem na ten soubor, že na ten Word, jo. Jasně, takže pravým tlačítkem na ten Word a dala jste sdílet. Mm-hmm. No, když by to bylo z flešky, tak když by to bylo z OneDriveu, tak vám to povolí normálně sdílet, ale pokud je to jako z flešky, tak je nějaká... Já jsem vás přerušil, slyšte mě? Ano. Já myslím, že paní Jírová měla schůzku se třídou a v rámci úzky sdílela otevřený soubor, aby ho děcka viděli a potom z toho sdílení odešla zpátky, aby viděla na děti a oni, aby viděli ji, aby se domluvili na něčem a když ho chtěla v
během té schůzky nazdílet znovu, aby se vrátili k tomu a zase něco dopisovali dál, tak už to nešlo. Přesně jste popsal tu situaci, ano. A to já pořád nerozumím tomu pojmu sdílení. To sdílení znamená, že paní Jírová sdílela plochu a v rámci toho sdílení plochy otevřela ten soubor? Nebo... No tak jak byste sdílel PowerPoint, tak ona sdílela pravděpodobně Word nebo něco takového, ale prostě tak, jak byste nám sdílel teďka jako v nějaké schůzce, jste sdílel něco, co máte na ploše, ať už to bylo jedno konkrétní okno, nebo by to byla celá plocha. Paní si jsem to sdílela ten jeden konkrétní soubor. Pořád jako nedokážu v hlavě asi rekonstruovat úplně tu situaci, ale pokusím se nějak odpovědět. Já bych jednak bych doporučil, pokud vlastně člověk má nějaké ty soubory, tak nenechávat je na fleškách, ale prostě vzít to z té flešky a nahrát tady do těch souborů, protože pak s tím vlastně každý může pracovat, pokud chcete jenom, aby byl pro zobrazení pro studenty, nemohli vám to vlastně upravit, tak ho nahrajte tady do té složky výukové materiály a pak si ho můžou sami zobrazit. A vlastně pokud sdílíte plochu, tak jim zároveň ukazujete, kde ten soubor najdou i vlastně třeba po té online hodině, takže kdykoliv se pak k tomu můžou dostat. Jo. Takže já když takhle budu sdílet plochu a přímo takhle v Teamsek, tady kliknu aritmetika, tady budu něco prostě vysvětlovat, jak něco funguje, tak jim zároveň vlastně dávám těch mým studentům návod na to, jakým způsobem, nebo kde ten soubor najdou. A samozřejmě já můžu potom klikat tady mezi těmi jednotlivými aplikacemi. Tady třeba se zobrazím prostě chat, abych se podíval na chat v rámci prostě té schůzky. A potom, když se vrátím zpátky, tak bych vlastně měl mít možnost takhle zobrazit zpátky ten tým a případně si můžu znovu rozkliknout ten soubor. Jo. Úplně nedokážu asi jako lépe odpovědět, případně prostě pokud jste někdo, kdo se lépe porozuměl dotazu, tak odpovězte. Jo, já myslím, že mi to asi takhle stačí, jo? Že prostě klíčem bude jakoby ten soubor prostě rovnou nazdílet nejprve jakoby do Teamsu a pak ho používat tady z toho a nepoužívat ho prostě z nějakého jiného zdroje. Jo? Asi zřejmě se vyhnu té nepříjemnosti, že už to pak nejde, jo? Že najednou v půlce hodiny to nejde. Jo? Prostě. Já jestli můžu, dobrý den. Dobrý den. Tak já bych k tomu jenom řekla jednu věc. Já jsem tohleto řešila s kolegyní. Ona sdílela soubor, nenahrála ho do Teamsu, ale sdílela ho z počítače. A přepínala si sdílení souboru, to byl taky Word, a obrazovku, aby viděla děti. A kdykoliv to přepla na ty děti, tak vlastně se ukončilo to sdílení a musela ten soubor nazdílet znovu. A to má aplikaci, to nejela přes web. Takže možná byl problém tady v tom, že vlastně... No úplně ne, protože já jsem to zkoušela a mně už to nešlo znovu sdílet. To byla ta tragédie, rozumíte? Mně by nevadilo, že to teda znovu budu sdílet, ale to prostě už po druhé nešlo. Jo? To je to, co mě jako jo, úplně... Takže mě musela prostě zadat znovu a nazdílet tu obrazovku znovu. Tak to jsem to možná špatně pochopila. Ne, já jsem to, mně to nešlo znovu nazdílet, rozumíte? Já jsem to se pokoušela znovu nazdílet a to už prostě nešlo, jo? Ten počítač prostě odmítal spolupracovat, jo? A asi zkusme fakt ten soubor prostě nahrát do těch souborů, jo, a sdílet to, jak jsem ukázal, snad to prostě vyřeší nějak ten problém, no. To bude zřejmě řešení tady na tu situaci, takže děkuju. Rádo se stalo. Tak máme minutu do konce, my samozřejmě tady zůstaneme s vámi o něco déle a paní Kožíšková se hlásí. Dobrý večer, děkuji za slovo a děkuji za celý ten webinář. Já bych se chtěla zeptat ty galerie ještě. Já teda funguji na dvou monitorech, tak jako vy, mám je teda vedle sebe. A chtěla bych se zeptat, kolik nejvíce účastníků se mi může zobrazit v té galerii. Já totiž v rozmezí tříd mám mezi 25 a 30 dětmi. A dneska se mi tam opravdu všichni nevešly. A protože jsou mezi nimi takový rarášci, tak bych je opravdu potřebovala vidět. Jde to nějak nastavit, upravit si? No až 49, až 49 účastníků, to je ten limit. 49, no. Já si to tam jo, víc zatím nejde. Nebo oni mi tam naskáčou automaticky, když si teda dám tu zobrazení té velké galerie, tak oni... Ano. Jo.
Ano, oni vám tam naskáčí automaticky, jenom pozor, pozor na jednu věc. On tam samozřejmě nebude vidět, pokud nemá zapnutou videokameru, jo? Takže tam je potřeba těm žákům říct, aby si prostě tu videokameru zapli. Někdo je třeba na počítači, který prostě nemá tu videokameru, jo? Tam to prostě ho člověk už pak neovlivní. Dobře, takže klidně by naskákali. A ještě teda poslední dotaz. Pravděpodobně teda asi za to bude moci moje bifina, ale chtěla bych se zeptat. Když jsem teda sdílela obrazovku, tak ty děti jsem měla rozostřený. Sekali se, bylo to wifinou? Pravděpodobně ano. Pravděpodobně ano. Ono samozřejmě je potřeba si uvědomit, že každý přenos má prostě příjemce a odesílatele, takže vy můžete mít dobrou wifinu, ale když prostě všichni žáci budou mít slabou wifinu, tak se vám ten jejich obraz bude sekat, takže vždycky je to prostě o obou koncích toho spojení, ale pokud prostě víte, že nemáte úplně nejlepší wifinu, tak tohle to samozřejmě může být důsledek. Vy můžete tomu trošku pomoci, respektive týmy samotné vám vyjdou trošku vstříc, jo. Oni to detekují, že tedy máte slabší wifi připojení, zobrazí vám tam takové upozornění, jestli nechcete třeba vypnout video. Můžete ještě tomu jít naproti následujícím nastavením. Já si zase nasdílím plochu a vložím si tam zase nahoru tu obrazovku Teamsu, abych vám to ukázal. Tak, vy samozřejmě můžete si vypnout svoje vlastní video, ale ještě tomu přenosu můžete pomoci tak, že tady vlastně najedete na tři tečky a kliknete, tak chviličku. Tak, počkám, už mi to tady vyjede. Tak, tady. A tady u těch tří teček vlastně zvolíte možnost vypnout příchozí video. A to neznamená, že byste vlastně těm dalším účastníkům té schůzky, tady to takhle se to jmenuje, jo, vypnout příchozí video. To neznamená, že byste jim vypla kameru, ale vlastně vypnete ten video feed, který vám přichází. Takže ulehčíte tomu vašemu připojení, protože ty žáky uslyšíte, neuvidíte je, ale řekněme, ten proces té výuky může být dostatečně kvalitní, protože na ně třeba nepotřebujete vidět, ale potřebujete naopak slyšet. Jo, takže takhle můžete, pokud víte, že máte slabé prostě připojení na internet, takhle tomu můžete ještě trošku víc říct, prostě vypnete to příchozí video. Neuvidíte, ale uslyšíte a zlepšíte tím ten celkový přenos. Dobře, tak já vám moc děkuju. Mějte se. No, rádo se stalo. Tak pan Koutník se nám hlásí. Dobrý večer, já mám dva dotazy. První se týká tlačítka, které tady mám nahoře a je tam napsáno požádat o řízení, tak mě zajímá, co to je za funkci. Předat řízení nebo žádat o řízení žádat znamená... Ano, toto znamená, že pokud vy máte aplikaci a protistrana má aplikaci, tak v podstatě Teams si můžete používat jako rychlý pomocník a vzdáleně ovládat počítač toho druhého. Jo, to se může hodně hodit, pokud třeba, já nevím, dokážu představit, na střední škole používáte, jak vy, tak studenti nějakou pokročilejší aplikaci, ten student si s tím neví rady, tak vás požádá, nebo vy ho požádáte vlastně o řízení a pokud on vám to udělí, tak vy můžete vzdáleně ovládat jeho počítač a vlastně pomoci mu třeba s tím, jak já nevím, takhle udělat něco v AutoCADu a tak dále. Jo, takže k tomuto slouží, je to docela prima funkce, ale jak říkám, je potřeba, aby jak vy, tak ta protistrana měla nainstalovanou přímo tu aplikaci. Dobře, rozumím, děkuju. A ještě jeden jednoduchý dotaz. U některých žáků se mi zobrazuje za jejich jménem host a zajímalo by mě, jestli to má nějakou svoji jako funkci nebo jaký je rozdíl mezi tím, když to tam je a když to tam není. Děkuji. Toto vysvětlení je jednoduché, je to student, který se nepřihlásil. Jo, pokud ten student není přihlášený a vy máte nastavené, což je výchozí nastavení, jo. Máte nastavené, že vlastně host se může přihlásit na schůzku, je to výchozí nastavení, takže to lze, tak ten student vlastně není nucený se přihlásit, on jenom musí vyplnit jméno. Takže v momentě, kdy tam má ty závorky a má tam napsaný host, tak to jméno vlastně o sobě deklaruje. Jo, což je jako dobré mít
na mysli, on to samozřejmě na 99% bude ten, za koho se ten člověk vydává, ale prostě je to jenom deklarace, jo? Když tam napíše, že se jmenuje Mickey Mouse, tak se vám tam zobrazí Mickey Mouse a závorce bude, bude host. Takže je to jenom o tom, jestli je přihlášený do Teamsu školním účtem, anebo není. Pokud není, tak má tu možnost se přihlásit jako host, pokud tady máte povolené a ve výchozím nastavení toto povolené je. Dobře, děkuju vám. Ráda se stalo. Pan Valvoda se hlásí. Dobrý den, slyšíme se. Ano. Já mám několik dotazů. Chtěl bych se zeptat, několikrát se nám stalo ve škole u kolegů, že pokud byli správci nějaké schůzky, opustili schůzku, neukončili ji a následně se tam vrátili, tak ta správcovská pravomoc se v podstatě přesunula na nějakého žáka a oni v tu chvíli nemohli tu schůzku ukončit a v podstatě v ní nějak dál jakoby pracovat. Tohle by se nemělo stát a určitě se to nemůže stát, pokud vlastně ten učitel je organizátorem té schůzky. Nemáte tu situaci, kterou jsem teda zažil párkrát v nějakých školách, že ty schůzky, já nevím, organizoval třeba někdo z vedení školy a vlastně ten učitel tam byl jenom přizván do té schůzky, protože pokud ten učitel sám organizoval tu schůzku, je organizátor a tohleto právo mu nikdo nemůže vzít, dokonce tam není ani jako možné to právo na někoho delegovat, jo? Takže to by se nemělo stávat a pokud se vám to stalo a ten učitel určitě byl přihlášený, jo, nestalo se třeba, že já nevím, omylem kliknul na internetový prohlížeč, kde nebo profil, kde není přihlášený a prostě všechny tyhle ty věci máte ošetřené a stává se vám to nějak pravidelně, tak bych kontaktoval podporu Office 365. Tam to určitě nebyla to plánovaná schůzka, byla to schůzka typu sejít se teď, bylo to normálně ve třídě, já jsem u toho byl. V podstatě on jenom dal opustit a když se vracel zpátky, tak už mu tam u toho tlačítka červeného opustit zmizela ta šipčička na to rozkliknutí a na to kliknout na ukončit schůzku a zjistili jsme, že správcem byl nějaký student, který byl snad první v řadě. Nevím, nedokážu asi na to odpovědět. Zkuste možná to plánovat, pak by se to jako opravdu nemělo stát, protože ten organizátor... Já jsem na to kolik upozornil, že by tu schůzku neměli upouštět, ale ukončovat, aby k tomu nedocházelo. Děkuju. Další dotaz se týká ne teda Teamsu, ale Microsoft Forms, jestli můžu. No. Často se nám stává a narazil jsem na to, když jsem to hledal i na forech, že pokud přes Microsoft Forms vytvořím quiz a zadám do něj obrázky, tak studenti je nevidí. Ano, víme o tom, je to problém, už jsme to vlastně i my za náš český tým eskalovali. Ono se nakonec zobrazí, nebo prostě člověk musí dát třeba F5, někdy hold to musí dát třeba i dvakrát, což je samozřejmě jako nepříjemné, zvlášť když je to nějaký jako ostrý test. Takže je to něco, co už jsme eskalovali a nezbývá doufat, než že se to nějakým způsobem spraví tato nefunkčnost nebo místy. A teď spíš takový hardwareový dotaz nebo nějaký doporučení, jestli byste mi nedal, protože když pracuju s whiteboardem, tak pracovat a psát tam z myší je poměrně náročný. Nějaký zařízení vhodný, nějaký asi grafický tablet nebo stylus při běžném noťasu, když člověk má nějaký doporučení, co je vhodný používat na to psaní. No ten grafický tablet, to je samozřejmě řešení, pokud máte nějaké zařízení, které z nějakého důvodu prostě nechcete opouštět, je třeba jako velmi výkonné, jo, a tak dále, ale jinak bych vám doporučil prostě koupit si třeba zařízení Surface Go, nebo to, co vlastně mám teď já, na čem pracuji, což je Surface Laptop, případně Surface Pro, který je vlastně, má tuhletu možnost integrovanou, koupíte si k tomu stylus a najednou všechno tohleto můžete dělat přímo na tom počítači, ale pokud nechcete měnit ten device, tak samozřejmě ten grafický tablet je řešení. Asi teď jako nejsem schopný nějak jako doporučit, když tak dám prostor kolegům nebo účastníkům tohoto webináře, pokud máte nějaký tip na nějaký dobrý grafický tablet, tak to třeba vložte do chatu, já sám osobně tuto zkušenost nemám, protože mám vlastně zařízení, které podporuje ten dotyk nativně. Už vidím, že kolegové tady píšou do chatu, takže děkuju za odpovědi a hezký večer. Vám také, díky. Tak, paní Zurindáková.
Chtěla jsem se zeptat, my jsme teďko založili ten Microsoft Teams do školy a bohužel nám nejde ani jednomu učitele nejde form. Já jsem se dívala samozřejmě do nastavení, v nastavení máme všechno zapnuté, všechno v pohodě. Dívala se dokonce i podpora, zatím ještě nemají žádnou odpověď. Chtěla jsem se zeptat, dostala jsem se taky do Azure a tam totiž, když odkliknete aplikace, ano. Ano. A když odkliknete taky Microsoft Forms, tak tam nejsou žádné účastnice, členy. Je to tímhle s tím, že tam prostě nejsou ty členy a musíme to tam doplnit nebo něco jiného? Já bych začal tím, že se podíváte na licence, protože, a nevím, jestli jste to už udělali, když tak mě zastavte, udělali. A máte tam Forms normálně zaškrtnuté. Tam mám Microsoft Forms, je to všechno v pohodě. Mm-hmm. A totiž ta chyba se objevuje taková, že prostě když odklikneme ten Forms, tak ono neustále se pořád ten vypadá redirect a že prostě pořád se přihlásí. Takže to tam neustále ten redirect. Jasně. A dělá to všem uživatelům na všech prostě ano, prohlížečích. Ano. Rozumím. Ano. Tak tomu opravdu to je chyba, je potřeba kontaktovat podporu. Pokud byste. A jenom bavíme se o tom, když jste říkala, že jste kontaktovala podporu, bavíme se o tom samém tlačítku, to znamená přes admin centru. Přes admin centrum. Ano. Jasně. Ano, možná ještě bych. A řekli mě, že prostě, že asi týden bude čekat, než to vůbec jakoby do mě dojde nějak. Já se teda omlouvám, že vám. Doufám, že to přijde. Já jsem řešil naprosto stejný problém u sebe. Ano. Ale já jsem teda měl už v plánu to udělat díl, ale já jsem přeinstaloval celé svoje zařízení a pak to bylo v pohodě. Aha, no tak my máme úplně nový počítač a máme nový Windows, takže tam funguje úplně všechno nový. Já jsem to měl na dva roky nepřeinstalovaný notebooku, pak jsem ho přeinstaloval a všechno bylo v pořádku, takže za mě jediná tady. Tady si skoro myslím, nebo tady jsem jako dost přesvědčený o tom, že to byla spíš jenom náhoda, jo, s tou přeinstalací, poněvadž ty Formsy, to je prostě webová služba a nemělo by to souviset s tím vlastně, jo, jakou máte, já nevím, verzi Windows nebo verzi prohlížeče a tak dále. Jo, zvlášť, když mi teda paní Zorindáková potvrzuje, že to dělá všem uživatelům na všech prohlížečích různých a tak dále. Jo, pokud vám, já nevím, delší dobu z té podpory odpověděli, vytvořte nový tiket, doporučuji dávat ten telefonický kontakt, je to trošku jako jednodušší na vysvětlení než to dopisování a uvidíte. No, tady to je vyloženě na technickou podporu. Takže nemám v podstatě zatím zkoušet do Azure prostě přidávat ty účastnice nebo členy jakoby z našeho týmu. Ne, to bych nedělal. Pokud máte licence nastavené správně, formy jsou tam zaškrtnuté, tak by ta služba normálně měla fungovat a je to opravdu něco, co je potřeba řešit přes podporu. A ještě chtěla jsem se zeptat, když třeba vytvoříme tu schůzku, tak nevím proč, od nějaké doby se nevybavuje to možnosti z té schůzky, kde můžeme vybrat v podstatě to, že ty členy nemají sdílet obrazovku, nemůžou dávat nějaký prezentace a tak dále. Kde se to dává v nastavení, jakoby, abych ten správce prostě to udělal? No, to tam musíte mít automaticky. Pokud jste organizátor schůzky, tak vlastně, když si normálně dáte, že jo, kalendář, tak máte jako dvě možnosti, jo, kde to najít. Já jenom rychle nazdílím plochu. A ta první možnost je, že vlastně ještě předtím, než ta schůzka začne, tak v kalendáři tady dvakrát kliknete, tady mám třeba pedagogickou radu a tady vpravo nahoře mám tlačítko možnosti schůzky. Jo? A je to úplně to samé, k čemu se dostanete, když jste přímo na schůzce a dáte to lidé, tři tečky a možnosti schůzky. Mm-hmm. Takže teď mi to napsalo nějakou chybu zrovna. Tak momentík, zkusím ještě jednou. No, tak teď vidíte, to píšte nějakou chybu, jo, ale tady se vám prostě normálně zobrazí, ty možnosti schůzky. A pak samozřejmě ta druhá možnost je přes ty tři tečky a možnosti schůzky, takže zkuste tuhle tu možnost, anebo ty přes ty tři tečky, mělo by to fungovat. Dobře, tak to je všechno, děkuju. Ano, se stalo, tak paní Horajová se hlásí.
Já ještě... Tak, konečně se mi povedlo zapnout ten mikrofon, tak ještě jeden dotaz mi napadl. My jsme řešili takový problém. My jsme vlastně učili v Teamsech už před prázdninami a kolegyňka si tam zadala schůzky, nastavila to vlastně jako opakující se schůzku, ale bohužel se stalo to, že ona vlastně v červnu zemřela. A teďkom nevíme, jak ty její schůzky zrušit, jestli to jde nějak, ještě nebo jenom vyloženě ti uživatelé si to mají odebrat z kalendáře, nebo jak to zrušit, tak aby to ty děcka neotravovalo. Já bych doporučoval pod kolegyní prostě, je to samozřejmě smutný příběh, zkuste změnit heslo, abyste se dostali do toho účtu a následně pod ní vlastně můžete tu schůzku zrušit s tím, že ale v tom kalendáři ono to stejně zůstane vlastně jako cancelled, jo, takže bude se tam nějak zobrazovat. Takže tam není jako jiné, ale bude to aspoň jako, bude tam ta informace, že tohle ta schůzka je zrušená, jo. A nebo prostě hold říct, odeberte si manuálně z kalendáře, tím hod to vyřešíte, ale dobře. Samozřejmě je tam potřeba jim to říct. Jo, dobře, děkuju. Ráda se stalo, tak paní Seifertová. Dobrý večer všem. Já bych měla dotaz ohledně OneNote. My jsme s dětmi teď začali pracovat a chtěla jsem se zeptat, když chci, aby každý dělal na svém listě, třeba teď bude matematický klokán, jde nějak zjednodušit, abych nahrála ten list všem nějak jakoby najednou, abych nemusela každého rozkliknout zvlášť? Je to možné udělat, když si vlastně takhle rozkliknete ten poznámkový blok předmětu, tak tady budete muset kliknout na vlastně to samé tlačítko, které tady je, to znamená ještě jednou poznámkový blok předmětu. Jo, vím, že to je trošku matoucký, no to vychází historicky z toho, že vlastně ten poznámkový blok předmětu existoval ještě předtím, než ten OneNote byl integrovaný do Teamsu, respektive ještě předtím, než vůbec Teamsy existovaly. Takže tady si kliknete na poznámkový blok předmětu a tady je distribuovat stránku. A tím uděláte přesně to, co, na co se ptáte. A všem se to distribuje automaticky do jejich školních sešitů, respektive do toho digitálního poznámkového bloku, a vy máte možnost dokonce vybrat, do jakého toho oddílu, který tady vaši studenti mají, tak do jakého se to bude distribuovat. Jo, a tady mám třeba oddíl školní sešit, domácí úkoly, takže ještě si můžu vybrat, kam se jim to vlastně bude všem distribuovat. Tak moc velmi děkuji. Hezký večer, naschledanou. Naschledanou. Paní Menšíková se hlásí. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat na jednu věc. Na úrovni správce, když máme centrum pro správce v Teamsech, tak jdu do nastavení na úrovni organizace a tam mám externí přístup. My ten externí přístup máme zapnutý s tím, že ale nepovolujeme vstup jako cizím hostům do Teamsu. Co když to vypnu, jako ovlivní ten externí přístup to, že nám třeba někdo naručí a může to být někdo zvenčí a může to být tím externím přístupem? A ten externí přístup a přístup hosta je něco trošku jiného, jo? Respektive máte vlastně možnost, ten přístup hosta znamená, že ten host se dostane přímo do týmu, pokud má tady pozvánku, pokud mu pošlete prostě pozvánku přes Teamsy, přes e-mail mu dojde, tak je schopný vlastně normálně být i v týmu. A v momentě, kdy tohle to máte vypnuté, tak ten externí přístup vlastně znamená, že můžete komunikovat s lidmi z nějakých jiných tenantů Office 365, kteří také mají Teamsy. Jo. Typicky tohle je dělané pro nějakou spolupráci mezi firmami, ale samozřejmě to můžete nastavit nebo používat i právě pro nějakou spolupráci mezi školami. Nicméně, pokud tohleto nechcete, a vlastně ten dnešní webinář je o bezpečnosti a tohleto je docela citlivé nastavení, tak to tady prostě vypněte a v tu chvíli ten externí
ne host, ale prostě ten externí účastník, pokud zná vaši e-mailovou adresu, tak nebude schopný vás vlastně přes tím si kontaktovat. Jo. Ono jste si to možná všimli, tohle je vlastně defaultně zapnuté a je to nastavení, které bych jako docela i zvažoval, jestli vůbec mít takhle zapnuté, protože to vlastně pak znamená, že kdokoliv zná vaši e-mailovou adresu, a to často jako je veřejný údaj, tak vás může přes tím si kontaktovat. Jo, on normálně si tady zadá prostě hledat, zadá sem vaši e-mailovou adresu a pak je schopný s vámi třeba četovat. Jo. Což já nevím, zejména já nevím, kolegů nebo pedagogického sboru ještě není takový problém, ale třeba u žánků, jo, zejména prostě mladších nebo prostě neplnoletých, tak může být docela jako nepříjemná skutečnost. Takže zvažte, jestli to prostě a jednoduše nevypnout. Mm-hmm. No, protože my stále řešíme nějakého narušitele v jedné třídě, i když učitelka má nastavené všechno, jak jste říkal, prezentovat může jenom ona, prostě přístupy dáváme přes to předsálí a tak podobně. A dneska prostě za její skupině v té třídě někdo operoval tak, že stumoval mikrofony žákům, učitelce, já jsem do toho vstoupila taky, jsem to tam šla zkontrolovat, tak zase se tohle to dělo. Tak já jsem ještě kontrolovala toho správce a prostě jediný otevřený jsem našla tenhle ten externí přístup, tak mě napadlo, jestli to nemůže být třeba jako podměněný i tímhle tím. Tam pokud vlastně na té, tam bych se zaměřil, a není to teda úplně pozbudivá zpráva, ale tam bych se podíval na to, jestli nemá někdo heslo nebo přístup k tomu účtu toho učitele. Protože vy v momentě, kdy v rámci možností těch schůzky řeknete, že prezentující jste jenom vy, a dokonce tam ještě dáte, že třeba, že třeba máte, že ani žáci nemůžou začít tu hodinu, to znamená, řeknete, že předsálí můžete zase obejít jenom vy, tak v tu chvíli není možné, aby tam někdo prostě někoho vyhazoval, slumoval a tak dále. Takže já bych začal tím, že u paní kolegyně resetujete heslo, protože toto to nemá nic společného s nějakým externím přístupem v momentě, prostě, kdy ona je jediný prezentující, kdy ještě má tam napsané, že nebo zaškrtnuté, že jenom ona může obejít předsálí, tak fakt má na tou schůzkou plnou kontrolu. A i kdyby někdo z žáků získal vlastně ten link na tu schůzku, jo, a teď to někomu prostě poslal, tak tím, že tam bude mít zaškrtnuté to předsálí, tak vlastně ten externí host bude žádat o to, aby byl vpuštěn na tu schůzku. A tady se vlastně dostáváme zpátky k tomu, co už jsem tady jednou říkal. Pozor na to, že pokud má ten člověk v závorce to slovíčko host, tak to jméno je pouhá deklarace. Jo, já když napíšu, že se jmenuji prostě Jan Novák, tak se připojuji jménem Jan Novák a samozřejmě tohle toho lze zneužít. No. Pak je samozřejmě možné tady ten přístup hosta úplně dát pryč. Pozor na to, tady je přístup hosta, tohle to znamená vlastně přístup toho hosta do toho týmu, ale pak tady je ještě jedno nastavení, a možná vlastně to tady bylo i zobrazeno, tady pak můžete říct u nastavení schůzek, že ke schůzce se můžou nebo nemůžou připojovat anonymní uživatelé, jo, to je možná pro vás teď zásadnější, takže tady můžete vypnout vůbec tu možnost připojovat se pro anonymní uživatele a třeba potom pro období nějakých třídních schůzek, což je typicky, že jo, na škole ta situace, kdy vy naopak tohleto potřebujete, pokud teda rodiče neznají třeba nejen přístupové údaje žáků, tak to prostě aktivujete na nějakou dobu, je dobré tohleto aktivovat třeba aspoň den předem, jo, pro jistotu, ať to prostě probublá to nastavení tím systémem a následovně pak to zase vypnete po období těch třídních schůzek, jo, a tím to máte pod kontrolou. Samozřejmě tím vynucujete to, že ten žák se musí přihlásit. Jo, pak tohle to může být pak problém třeba, nevím, pro ty prvňáčky, druháčky, který s tímhletím můžou vůbec tam vyťukat, že jo, ty písmenka, udělat ten proces přihlášení, že to může být docela náročné. Na druhou stranu většinou to s nimi stejně dělá jejich rodič, který je schopný se přihlásit, takže takhle by to asi bylo možné jako řešit. Dobře, děkuji. No já jenom ještě jedna
jak jsme s kolegyní teda bádali nad tím, kdo by jako mohl v té hodině takhle škodit, tak jsem se potom zkoušela, vytvořila jsem si účet fiktivního žáka, vytvořila jsem si fiktivní firmu, vzala jsem dva notebooky a vlastně zkoušela jsem, jestli se jeden žák může přihlásit na dvou počítačích na stejný účet, jako do té hodiny. A tam mi vyšlo, že ne, přihlásil se jenom jeden účet. Já jsem si myslela, že třeba teoreticky by jeden žák mohl dát jako své přihlašovací kamarádi. Ale takhle to teda není, to asi taky mi potvrdíte, že jo? Ono dřív to takhle bylo, bylo to možné připojit se z jednoho účtu na vícero zařízeních. Dneska vlastně to detekuje, že už jste někde přihlášený a musíte si vybrat. Na druhou stranu samozřejmě tohle to jako je možné nějak jako předat ty údaje, to jako neovlivníte, ale znovu říkám, pokud ten učitel má nastavené, že jenom on je prezentující, že jenom on může obejít před sálí, tak prostě má na tou schůzkou plnou kontrolu a v žádném případě by se nemělo stát, že tam někdo někoho vyhazuje. Tam bych opravdu změnil heslo u té paní kolegyně, protože je prostě možné, Karel Klatovský tady vlastně na začátku zmiňoval, že třeba ještě v době prezenční výuky to opravdu někdo odkoukal, jo, protože zejména žáci prvních lavic mají docela dobrý výhled na tu klávesnici, jo, nebo třeba to uhádli nějak, to heslo být jednoduché, takže začal bych asi tímhletím. Dobře, tak jo, děkuju moc za radu a nashledanou. Rádo se stalo, nashledanou. Paní Šilhánková se hlásí. Dobrý večer, já jsem chtěla vlastně něco strašně podobného, jako bylo předtím od paní kolegyně. A nám se to děje tyhle dva dny aktuálně ve druhé třídě, kde je téměř jako nemožný, že to dělají přímo ty druháčci, to slubování mikrofonu paní učitelce. A můj dotaz teda zněl, jestli jako to nemůže být znak jako vlastně třeba slabého připojení nebo něčeho takového. A z toho jsem pochopila, že ne, že to teda je znak, že se někdo snaží nabourávat. Já bych přece jenom zkontroloval ještě jednou nastavení té schůzky, možná i přímo s tou kolegyní. Jo. A já bych úplně nebyl tak optimistický, on i ten druhák, a teď to nemusí být jako nutně schválně, jo. Když tam prostě uvidí to tlačítko, tak na něj jako může kliknout a prostě všechny stlumí. Takže jenom to třeba zkouší, jo. To nemusí být nějaká zlomyslnost. Takže podíval bych se ještě jenom na to nastavení, jestli opravdu jenom kolegyně je prezentující. A pokud bys to dělal nějak opakovaně, opravdu byla jenom ona prezentující nastavená, tak zase bych zkusil opravdu změnit to heslo. Ale tady v tomhle případě, v tom druhém, bych řekl, že v tom vašem bych řekl, že to opravdu bude jenom tím nastavením té zkusky. Jo. Jako já jenom, že jsem, jak jsem to pak zveřejila na Facebooku, ve skupině, tak se ozvali z další škol, že aktuálně ve těchhle je taky, i když předtím měli prostě třeba měsíce to správně nastavený, nebo týdny správně nastavený a nedělo se to, tak jestli nemáte nějaký zprávy, že by to bylo něco. Nevím. Děkuji. Tak, paní. Pan Jan Valvoda, nevím, jestli to je jenom nezvednutá, nebo nedaná ruka dolů, tak už ji dal dolů, jasně. Pan Stanislav Fridlo se hlásí. Dobrý den ještě jednou. Já jsem se teďka vzpomněl na další dotaz. Jsem se chtěl zeptat, jak jsme přidávali žáky do ofisu, tak jsem vytvářel pro každou třídu skupinu jako formou Office 365, když se vytváří tým, aby se jednoduše přidali všichni žáci, jak jste vysvětlovali na dřívějších webinářích. Jasně, výborně. Bohužel u většiny kolegyň, včetně mě, ten při vytvoření nového týmu, tak to nenajde tu skupinu. Jasně, já zadejte celou e-mailovou adresu té skupiny. I když zadám celou e-mailovou adresu, tak to nepotvrdí. Tak je to tam napíše skupina nenalezena. V každém případě. Koušel jsem to opravdu u všech. Jako teď už máme týmy vytvořený, takže to už tolik nehoří.
Jo, ale... No jasně, no, ale je to nepříjemnost hlavně, když už jste do toho investoval tu práci, pak jedině kontaktovat podporu. Jo, tam někdy to opravdu to vyhledávání zlobilo, to je vlastní zkušenosti, no prostě bylo potřeba fakt jako napsat celou tu e-mailovou adresu, aby ta skupina našla, ale nestalo se mi nikdy, že jako tu skupinu nenašlo, když jsem zadal celou e-mailovou adresu, takže tam bych jedině kontaktovat prostě podporu, aby se na to podívali. A ještě jeden dotaz... Při prohlížení té administrace jsem tam narazil na týdenní přehled opatrovníka. Chtěl jsem se zeptat, jestli máte nějaký webinář už o tom, pokud ano, tak se rád podívám, a nebo nějakou zkušenost po případě, kde nastavit právě e-mail toho opatrovníka tomu žákovi. Tady to je možné, ale je to možné v kombinaci s nástrojem vlastně SDK, znamená propojení Teamsů s School Data Sync, což je nástroj, který vám umožňuje propojit nějaký matriční systém typu, já nevím, bakaláři, škola online a tak dále s Teamsy. Ale tohle to musí vlastně udělat ten tvůrce toho informačního systému. Takže tady si musíme počkat na to, než vlastně tohle to bude propojitelné takhle s těmi i našimi českými informačními systémy, jo, s řadou třeba těch větších amerických, tak tohle to propojení už tam existuje, ale nám to úplně. A pak vlastně v momentě, kdy tady budete mít ten e-mail vyplněný toho opatrovníka nebo toho rodiče, tak tým si dokáží posílat nějaké týdenní přehledy, ale je to prostě možné jenom v rámci toho propojení. Jo? Není to tak, že byste tam manuálně něco někde jako vyplnili jednu e-mailovou adresu a ono to automaticky posílalo. Musí to jít skrze takhle to propojení s tím matričním systémem, skrze ten nástroj School Data Sync. Dobře, děkuju moc, pěkný večer. Ráda se stalo. Tak vidím tady ještě dvě ruce nahoře, nevím, jestli jsem to třeba zapomenuté, paní Eva Mančíková. Tak to bude asi zapomenuté. Dobrý den. Jo, ne, nebude. Ano. Jo. Ano, posloucháme. Nebo jsem možná přeslechnul, jenom to byla zapomenutá ruka. Tak ještě tady vidím paní Kalčíková, má zvednutou ruku. Dobrý den, já bych se chtěla ještě jenom zeptat, když že jo, dám věci na ten OneDrive a pak bych případně třeba přecházela z jedné školy do druhé, nebo i třeba moje dcery, když si uloží prostě něco na ten OneDrive, že jo, svůj školní a pak budou přestupovat třeba na jinou školu, tak jak to vlastně funguje, abych vlastně si ponechala pořád, že jo, ta svoje data a neskončilo mi to e-mailem, že jo, třeba, protože teď jsem přihlášená přes školní e-mail, tak aby to skončilo tím e-mailem. Jasně, rozumím dotazu a bohužel v tuhletu chvíli jediné, co jsem schopný vám poradit, je stáhnout si všechna ta data k sobě a následně si je prostě uploadovat na ten nový školní nebo nějaký jiný profil. Jo, to znamená, tady bych si takhle označil všechny soubory a nebo můžete udělat to možná lepší a takhle bych to asi já dělal na svém počítači, tady bych si kliknul na synchronizovat. V tu chvíli vlastně ty soubory by se mi objevily na mém normálně průzkumníku Windows. Kliknul bych si na tu složku OneDrive pravým tlačítkem. Dal bych vždy zachovat na tomto zařízení. To způsobí to, že všechny ty soubory se mi vyloženě stáhnou jako offline kopie do mého zařízení a pak v tu chvíli já s nimi můžu dělat, co chci. Jo, můžu si dát, pokud budete mít třeba nějaké kdy budete mít ten aktivní, ještě ten starý účet a ten nový účet, tak jednoduše můžete prostě si takhle dát tu synchronizaci u obou těch účtů. Otevřete si na jedné polovině obrazovky ten průzkumník Windows s tím jedním OneDrivem, na druhé půlce obrazovky průzkumník Windows s tím druhým synchronizovaným OneDrivem a jenom ty soubory vlastně takhle přesunete. Jo, takže takhle jste schopná to udělat, ale musíte prostě si sama ty soubory takhle vyexportovat nebo stáhnout a vlastně dát, nahrát do toho nového účtu. Jo. To samé pak platí třeba pro OneNote, tam také, pokud máte nějaké osobní poznámky, tak je potřeba to vyexportovat a pak vlastně naimportovat do toho nového OneNote.
To je škoda, no, že člověk je vázaný vlastně na tu pracovní, jako případně. Ono to vychází jako i z toho, že vlastně tady ten pracovní účet tím, že to je účet tedy v rámci té akademické licence, tak má spoustu výhod, které třeba ten osobní účet nemá. Tady jenom to úložiště je vlastně 1 terabyte, respektive až 5 terabajtů, když vám to administrátor rozšíří. Jeho standardní třeba OneDrive, že pro soukromé účely, ta neplacená verze, tak má jenom 5 gigabajtů, jo, takže vlastně jako tisíckrát méně, jo, takže je prostě potřeba si to stáhnout potom na počítač, nebo aspoň synchronizovat a pak ho přetáhnout, respektive uploadovat tady na nějaký ten jiný účet. Děkuju. Ráda se stalo. Paní Tláskalová se hlásí. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, možná to dělám špatně. Já jsem, protože máme třídu a vnímáme kanály jako předměty, tak jsem si myslela, a já jsem vám dala print screen do toho, do diskuze, jo, do chatu, tak já jsem tam dala do poznámek, že bych jim to udělala jako zápisky ze sešitu, aby si ty páťáci mohli opisovat. Ale zkusila jsem si přes žáka fiktivního, co máme, aby jsme se mohli dívat, jak to vidí děti. Že oni tam ale můžou jako to mazat, třeba nechtě. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli ta stránka nejde nějak zabezpečit, aby tam ty děti nemohly psát, aby si to nemohly omylem smazat. A bavíme se o OneNote-u? Ježišmarja, my se bavíme, vy tam nevidíte v tom, my se bavíme normálně. Já se podívám, co zobrazím. Jo, nahoře v kanále, když je vedle. Příspěvky, soubory, poznámky, tak se bavíme o těch poznámkách jenom. V Teamsu. Tak, tady někdo píše dokonce, že s SDSkem pracuje, tak výborně, takže když tak můžete se obrátit na zkušenosti. A v Teamsu, domů a jste v poznámkách. Jasně, jo, rozumím. A ne, tohle tady vás klamu, tady žádná ta možnost není, protože vlastně ten, vy když se vytvoříte nějaký ten tým, tady mám, že tu devátou C, tak ten poznámkový blok předmětu, no. Ten poznámkový blok předmětu existuje v té plnohodnotné variantě, to znamená tam, kde vidíte vlastně digitální, ano, přesně tak, jenom v tom týmu obecné, jo. No. Jenom tam vidíte především těch žáků, máte tam ten prostor pro spolupráci, máte tam ten jenom, já nevím, oddíl pro učitele a tak dále, ale tady už v těch kanálech to nemáte, takže bohužel tady to není možné udělat. Takový workaround, ale to je dobré udělat vlastně už, když nastavujete ten poznámkový blok předmětu, respektive dá si ten oddíl přidat ještě dodatečně potom v class notebooku a přímo v Office 365, tak je, že vlastně, když ten poznámkový blok takhle buď vytváříte, nebo teda dodatečně byste ty oddíly přidala, tak tady ty oddíly, které normálně jsou navržené nějak takhle, tak byste pojmenovala třeba angličtina, jo, matematika a tak dále. Jo. A takhle vlastně by každý ten předmět měl ten svůj vlastní oddíl. Mm-hmm. Přijdete tím o tu jednu, řekněme, hierarchickou úroveň. Jo. To znamená, každý ten předmět by tam pak měl pod tím už jenom vlastně ty jednotlivé stránky, ale ty lze zároveň jakoby ještě nějak seskupovat do těch podstránek, takže ono jako je to docela dobře použitelné i tak. A takhle byste vlastně to nepřišla o to a všechny ty práva krásně jako nastavené, tak jak potřebujete. Takže tímhletím by se to jisto dalo vyřešit. Dobře, děkuju vám moc. Ráda se stalo. Tak, já si znovu přepnu. Uživatelé, paní Vaňková se hlásí. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se přihlásila trochu později, tak nevím, jestli jste tady už ten dotaz odpovídal.
Nám se ve škole teďka stalo u několika žáků, vlastně spíše rodiče to spravují, že pravděpodobně, jestli se odhlásili, nebo nevím, jak se to stalo, a nemohou se přihlásit a píše jim to, pomozte nám chránit svůj účet a chce to po nich nějaký autentifikátor. Jasně. A tam tohleto se může stát v momentě, kdy ten tenant je relativně nově založený, protože dřív se to automaticky nenastavovalo, a máte tam vlastně nastavené výchozí možnosti zabezpečení. Já vám to ukážu. Je teda potřeba na to mít práva administrátora, ale vlastně to přenastavení je velmi, velmi jednoduché. Ano, v konzoli správce nebo administrátora tak si otevřete Azure Active Directory, budu to ukazovat krok za krokem. Takže tady si dáme zobrazit vše. Vydržím. Jo, já si vezmu jenom papír a budu se to poznamenat. Jasně. Takže a tohle jste našel na tom? Tohle, když jdete na office.com, tak každý správce tady má jo, ještě tady správce. Tady si zobrazíte správce. Vlevo dole, pokud tady neuvidíte všechny ty konzole, tak ještě prvně musíte dát zobrazit vše. Vlevo úplně dole. Následně si tady kliknete na Azure Active Directory. Azure Active Directory. Tak. Zobrazí se vám takovéhle okno. Tady znovu kliknete na Azure Active Directory. A tady v té nabídce vlevo, pak následně zvolíte vlastnosti. A úplně na konci toho nastavení toho tenanta, těch vlastností toho tenanta, je tady odkaz spravovat výchozí nastavení zabezpečení. Ano. Na to kliknete a tady stačí přeškrtnout, že výchozí nastavení zabezpečení ne. Ne. Povolit výchozí nastavení zabezpečení? Ne. Uložíte to, dejte tomu nějaký čas, než se to nastavení aktivuje pro celý ten váš tenant a v tu chvíli už teda ty výzvy chodit nebudou. Jo, ono to je multifaktor autentizace, něco, co bych doporučil určitě u administrátorských účtů, aby bylo aktivované. To znamená, že jste nuceni, vlastně přijde vám SMS-ka, vyplníte nějaký kód, anebo samozřejmě mnohem teď používanější způsob je, že si nainstalujete na mobil tu aplikaci, kterou jste zmínila, autentikátor, tam vám vlastně přijde potvrzení na mobil, vy to potvrdíte, a takhle se dostanete do toho účtu administrátora. Takže zatímco třeba běžného žáka bych to zase záleží, jo, pokud vyloženě vám jde o zabezpečení, samozřejmě to můžete používat ten multifactor authentication. Normálně asi u žáka by mi to nepřišlo až tak zásadní, ale rozhodně všechny administrátorské účty na vašem tenantu by takhle měly být zabezpečené přes ten multifactor authentication. Ale tady každopádně nastavíte, že vlastně to nebude automaticky nastavené pro všechny účty, včetně žáků ve vaší organizaci. Takže tímhletím se s tím poperete. Dobře, takže stačí jenom u toho administrátora, chápu to dobře. A tím to... Ano, řeším pro všechny žáky. Dobrý, ano. Děkuju moc. Rádo se stalo. Tak, paní Tomanová. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat, vy dělenou obrazovku, tak vlastně nahoře máte možnost jakoby se dostat do té zprávy, přes takové ty malé čtverečky, ale já vůbec vlastně v té stažené aplikaci, kterou mám na počítači, tuto možnost nemám. A co myslíte tím dostat se do zprávy? No, já to vidím tak, že mám prostě vlevo v liště aktivita, chat, týmy, zadání, kalendář, hovory, soubory. Ano. Potom tam mám tabulku s těmi týmy a nahoře už mám jenom jakoby dvě šipky.
A už tam nemám jakoby ten název Microsoft Teams a nemám tam ani takovou ikonku, vlastně, na kterou vy klikáte a měníte si různé nastavení právě jak toho externího přístupu, tak... Rozumím. To vychází z toho, že vlastně ta aplikace Teams je opravdu jenom aplikace pro ty Teamsy jako takové, ale v momentě, kdy vlastně vyjdete do nějakého nastavení, které se týká obecně Office 365, protože Teamsy jsou jenom jednou z aplikací Microsoft Office 365, tak je potřeba jít vlastně pod webovým prohlížečem tady do Office na office.com a tady pak máte samozřejmě nejenom Teamsy, ale všechny ty další aplikace, včetně právě toho nastavení správce, takže tam je to naopak potřeba udělat přes webový prohlížeč. Aha, takže přes webový prohlížeč. A potom jsem se chtěla zeptat ještě na jednu věc, to jsem mě dneska ptala kolegyně. Ona má dceru a jakoby má vytvořené účty už na základní umělecké škole a chtěli by ten účet použít na základce. Jako stejnou tu e-mailovou adresu, to přihlášení, ale nejde jim to. Tam je to z důvodu toho, že není že nejsou povoleni jakoby hosti z jiné organizace. Pokud myslíte, že se chtějí připojit na schůzku z té dané, toho daného tenantu, do týmu. Tam to neuděláte, respektive pokud oni musí mít aktivovaný přístup hosta a pak ten člověk z té jiné školy tam může být jako host. Jo. Ale v momentě, kdy ta základní umělecká škola má deaktivovaný ten přístup hosta, tak se tam z toho jiného tenantu nedostanete nějak. Dobře, děkuji moc, děkuji, nashledanou. Rád se stalo, nashledanou. Tak, Karel Filas. Tak, dobrý večer, Sustí, slyšíme se? Ano, slyšíme. Chtěl jsem se jenom zeptat, přepínám galerii, mám galerii, velká galerie, režim společně a tyhle volby. Když mám velkou galerii, kolik těch účastníků tam můžu maximálně jako mít zobrazených, protože jsem tam měl žáky celou třídu 28, tak stejně jsem jich tam viděl nejvíc asi 12, jo? Až 49, ale musí mít zapnutou webkameru. V momentě, kdy prostě jsou na té schůzce, ale nemají deaktivovanou webkameru, tak tam samozřejmě vidět nebudou. Ty, co mají zapnutou webkameru, tak tam jsou vidět. Ano, přesně tak. Jo, dobře. Potom ještě, když byste mohl zobrazit OneDrive. Určitě. Ano. A vlevo v tom menu máte sdílené knihovny. Ano. A jak tyhle knihovny tam vzniknou a jak ji můžu smazat, zrušit? A dobrý dotaz. Asi úplně nevím, jak tady ten zástup. Protože já ještě si k tomu můžu, já když jsem si to, když si testoval, tak jsem si tam založil v Teamsech jsem si založil dva týmy a ty se mi propsali sem do té sdílené knihovny. Já nevím jak vůbec, protože když jsem pak zakládal třetí třídu jako třetí tým, tak ta už se mi tam nepropsala a teď, když tam něco dávám, tak se mi to sem nepropíše. No, tak jsem to chtěl zlikvidovat a ono tady není žádná nabídka prostě smazání té sdílené knihovny. Jak to zlikviduju? Ono se tam dávalo automaticky, nebylo to jako možné nějak ovlivnit. Já nevím teď o možnosti, jak to smazat, případně předávám slovo, jestli někdo ví tuhletu možnost. A jak to tam vznikne, když tak, jako, protože když mi to tam vzniklo, tak tam krásně bylo, prostě samozřejmě to bylo propojené na ty výukové materiály, že jo, dokumenty studenta tam byly, že jo, takovýhle, ale když mi to tam nevzniká, teďka vůbec nevím, jak to tam založit. Tenkrát to tam vzniklo jenom tím, že jsem založil tým v Teamsu. Tam došlo ke změně. Ono dřív tam opravdu byly všechny ty týmy. Ano. No, dřív tam byly všechny týmy v tuhle tu chvíli. Tam ty týmy vznikají, nevznikají. No, já úplně sám jsem teda nepřišel vlastně na to, jaký to je, jaký je v tom princip, protože třeba tenhle ten tým, tak je tým, který já jsem založil relativně jako nově, jo, a přesto tady prostě toho zástupce mám a nedokázal jsem sám vlastně zobrazit úplně, nebo vystopovat to, které ty týmy se sem prostě jako připnou, jo. Nicméně tady vlastně přes SharePoint, když si dá člověk zobrazit vše, tak by tady měl mít jako ještě další přehled těch dalších prostě týmů. A
ale třeba ani já tady v tuhle tu chvíli teď nemám vlastně vypsané úplně všechny týmy, jo, a nejsem schopný na tu otázku teď zodpovědět. No, protože když se překlopil školní rok, že jo, na letošní, no, tak já jsem v týmsech si ty skupiny jako přejmenoval, povýšil, ale tady už se mi to nepropsalo potom do toho, tady se to odkazovalo prostě o ten ročník níž ve OneDriveu. A jako, že ten odkaz byl nefunkční, nebo že se tam jenom zobrazoval? On se připojoval, prostě zobrazovala se, nebo připírala se, otvírala se prostě ta původní třída, jo? Ta, jo, tam jenom pozor na jednu věc, tam tohleto se jako může technicky stát, protože vy vlastně, když, že jo, za každým týmem stojí nějaká skupina Microsoft Office 365 a vy v momentě, kdy přejmenujete ten tým, tak přejmenujete ten tým, ale ten název té skupiny, ten zůstává stejný, jo, to jste si možná i všimnul, když jste já nedával vlastně e-mail na ten tým, tak ten taky zůstává stejný a tohleto je pak potřeba jedině jako manuálně prostě přepsat, buď v Exchange nebo v SharePointu, jo, nefunguje tam nějaká jako automatika. Tady to právě, vlastně, jak to máte zobrazený, tady bylo krásný to, že když já jsem se naskládal prostě třeba výukový materiál a tak dále, tak jsme nemuseli prostě spouštět Teamsy, tady to měli z OneDriveu prostě přístupný a hotovo, jo, ale když mi tady to nevznikne, tak knihovna teď, tak nevím prostě jak na to. Mm, no ale vy se tam stejně dostanete a dostanete se tam tak k každému jakoby tomuhle prostředí, takže, no jasně, tak to znáte. Tak to máme to, jo, zase, no, ale bohužel musíš spouštět další aplikaci. Jasně. No. A ještě jeden dotaz teda, jestli náhodou se třeba připravuje, nebo jestli se řeší, když někdo teda používá tady hodnocení známky a tak dále, no tak tady mám známky, ale jediný relevantní jaksi doklad o proběhlé výuce je třídnice, takže já bych to teďka potřeboval, jestli by to šlo nějak pohodlně přeexportovat prostě do školního informačního systému, ať jsou to bakaláři, škola online, EduPage, jako cokoliv jiného, jestli to vůbec jako se nějak chystá, protože jinak je to dvojí práce, já tady oznámkuju, a pak to musím stejně ručně zapisovat. Jasně, otrosky prostě přepisovat 30 známek. Já naprosto souhlasím, ale spíš než na nás je tohleto dotaz na tvůrce těch informačních systémů a my budeme jenom rádi, když vlastně ten tlak vyjde ze spoda. Takže a co byste k tomu potřebovali vy? Protože oni třeba do bakaláři poskytují jakýsi datový konektor podle požadavku ty další strany, co vlastně by se mělo přenášet a jakým tady způsobem hlavně. Tady to bude samozřejmě muset fungovat nějak obráceně, protože prostě ty Teamsy, že jo, využívají prostě 100 miliony lidí a samozřejmě mají vytvořené nějaké prostě svoje API, ke kterému je možné se připojit, ale tohle je otevřená věc, popsaná velmi jako podrobně technicky, takže tady je teď na tvůrcích těch informačních systémů, aby se napojili na Teamsy. My budeme jenom rádi, když prostě vy nebo běžní učitelé budou samozřejmě tohleto těm tvůrcům těch českých informačních systémů navrhovat, protože i mně by se to líbilo, aby samozřejmě v Teamsech učitel zadal nějakou známku a zase automaticky propojila. To samý, že jo, tak, dělám test a to dál znova to musím přepsat, že jo. Souhlasím. Takže ono třeba v bakalářích, třeba konkrétně bakaláři, já ten systém znám nejvíc, tam je teďka prostě možnost zadávání schůzek prostě z bakalářů a je to tam, bych řekl, pohodlnější a automaticky po spuštění se prostě otevřou Teamsy, jo, takže ono to tam prostě projde krásně samo. Jo, je to taková první vlaštovka, ale samozřejmě i mně osobně by se líbila mnohem jako hlubší integrace. Dobře, děkuju zatím. Ráda se stalo. Tak a poslední zvednutá ruka, kterou tady vidím, protože už nějakých 52 minut přetékáme do basketbalu, tak je paní Tomanová. Já se ještě jednou vracím, omlouvám se. Já když jdu do té zprávy přes tu webovou aplikaci a kliknu si na ty Teamsy, tak mě se vlastně ta nerozbalí, jakoby ta zpráva. Mně se zase rozbalí jenom ty týmy. Když vy začnete tím, že nehledě na to, co máte na své obrazovce, tak do adresního řádku zadejte office.com. Jo, tím začnete. Mělo by se vám zobrazit nějaká takováhle obrazovka. A teď pozor na jednu věc. Tyhle aplikace vy tady budete mít standardně, jako Outlook, OneDrive, OneNote, pokud vám někdo jako vyloženě nevypnul, tak tady máte k dispozici. Ale tady to nastavení správce, to tady budete mít pouze v případě, pokud jste správcem Microsoft Office 365. Pokud nejste správcem, tak tady tu ikonku mít nebudete a je potřeba kontaktovat vašeho správce, aby vám to třeba, co jsme si tady ukazovali, nastavil pro vaši organizaci.
Dobře, tak to už vím, kde je problém. Děkuji moc, nashledanou. Nashledanou, Miroslav Valenta. Já bych měl jenom jednu věc, spíš dotaz, jestli se neuvažuje o zřízení funkce tak, jak je na Jamboardu, na Google, tam je laserový ukazovátko, tak ve Whiteboardu, jestli by takové laserové ukazovátko nemohlo být také. Dělá to to, že v podstatě vy při zmačknutém tlačítku myši jedete a ono to vytvoří stopu, která zhruba za půl sekundy až sekundu zmizne. To znamená, že vlastně něco zvýrazníte a ono to tam nezůstane, ale za chviličku tu zmizne. Jasně, to je docela jako zajímavý nápad. Nevím o tom, museli bychom se teď podívat na User Voice, což je možná něco, co bych všem doporučil, aby se na to někdy podívali. Ten User Voice je vlastně platforma, kde vy můžete navrhovat nějaké speciální funkce. Já vám to teď i pošlu do chatu pro všechny účastníky. Má to svoji vlastní speciální edu sekci, protože přece jenom ty funkce pro vzdělávání jsou docela specifické. A tady si můžete vybrat prostě tu danou platformu v tuhletu chvíli. Tady vidím dokonce Whiteboard, jo, ale tím pravděpodobně spíš myslí tu aplikaci jako takovou. A vy možná spíš narážíte, že jo, na Whiteboard přímo sdílený tu odlečenou online verzi v rámci schůzky Microsoft Teams. Je otázka, jestli to tady někde hledat. No a buď teda tady najdete tenhle nápad, můžete pro něj hlasovat. Čím víc hlasů to má, tím máte vlastně větší pravděpodobnost, že z toho náporu někdo všimne a ten tým, který vyvíjí, tým si tak ho začne realizovat. A nebo samozřejmě máte možnost i vlastní nějaký nápad sem publikovat, je to teda jako anglicky, protože to je celosvětové, takže byste to nějak jednoduše anglicky popsal. Můžete zaúkolovat kolegy, žáky, aby vás potvořili, abyste tam měl na začátku trošku víc hlasů. No a v momentě, kdy samozřejmě těch hlasů je hodně, tak ten vývojový tým tyhle ty stránky sleduje, takže vám třeba napíšou, jo, je to dobrý nápad, nebo podíváme se na to, nebo vám napíšou třeba, ne, tohle to nelze kvůli tomuhle a tomuhle, jo, a pak tady vlastně můžete u těch nejsledovanějších nebo nejpopulárnějších návrhů, tak tady pak můžete sledovat i status, a tohle to už je status, který tady nedal jenom nějaký neznámý uživatel, ale je to už vyloženě někdo z týmu Microsoft Teams, který prostě říká aktuálně ano, se na tom pracuje, nebo tady dokonce tady zrovna tohle to už jako přijde, respektive tady už to většinou přišlo do těch vašich tenantů, jo, a tak dále. Takže tady můžete sledovat vlastně i co se blíží do Teamsů, co tam třeba bude někdy i zapracováno a tak dále. Jo, nebo je tady prostě napsáno, vyhodnocováno, že ten tým prostě se dívá na ty možnosti. Takže zkuste třeba navrhnout, případně se podívat, jestli už tam nějaký takovýhle návrh není a uvidíte třeba za pár měsíců se toho dočkáte, pak můžete vyprávět, jak jste tady navrhnul funkci, kterou teď používají desítky nebo stovky milionů lidí v Teamse. Respektive ve Whiteboardu. Tak, podíváme se, ještě tady pár lidí máme. Poslední, paní Cahelová se hlásí. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, jestli nejde zakázat žákům, aby tam vkládali profilové fotografie. Ta profilová fotografie do Teamsu je vlastně nezávislá na té profilové fotografii Office 365. A vkládání vlastní profilové fotografie do Office 365, tak to zakázat lze. A tam to nastavení existuje, to znamená to, že tady prostě si nemůžu dát vlastní fotografii, to je možné. Ale jestli to je možné udělat i pro Teamsy jako takové, které jsou v tomhle ohledu trošku nezávislé, protože vy, když si tady vlastně přímo v Teamsech kliknete na tu svoji fotografii, tak i kdyby v rámci Office 365 to bylo zakázané, tak ale tady vlastně v rámci Teamsů máte pak, tady když si dáte nastavení, tak tady pak můžete, teď možná klikám
blbě. Jo, tady, změnit obrázek. Tak tady si ten obrázek můžete měnit, i když vlastně ve výchozím nastavení ta změna v rámci Office 365 je zakázána. Musel bych se podívat. Já se podívám, jestli tady teď vidím, že bliká chat, jestli někdo nezná tu odpověď, případně si aktivujte mikrofon, jestli to přece jenom třeba přes PowerShell není možné i v Teamsech nějak zakázat. Takže ne, to se netýká téhleté otázky. Takže nevím, no. Tady jsem přímo v nastavení, jsem na to úplně nikde nenarazil. Takže je možné, že pro Teamsy, jako pro Office 365 tohleto je možné zakázat, ale pro Teamsy jako takové, tam si nejsem jistý. Já jsem to právě hledala, nikde jsem to nenašla, tak to vlastně pro mě není. My máme totiž problém, že žáci ne, že si tam dávají své fotografie, ale si dávají fotografie spolužáků, že? Takže... Jasně, no, tak tam bych tam... Oni jsou se vychytrali, no. Jasně, no, tam prostě klepnou trošku před prsty, aby to nedělali. A... Rada bych to radši zastavila, než... Jasně, rozumím. Jo, tak moc děkuju. Jo, se stalo. A tím jsme tedy přetáhli bez jedné minuty o celou hodinu. Takže já všem děkuju moc za pozornost na dnešním prodlouženém webináři. Byla to trošku prodloužená jízda, ale věřím, že spoustu těch dotazů, které vás trápily, tak jsme vám byli schopni zodpovědět. Takže díky za to, že jste přišli, že jste s námi strávili tenhle ten večerní čas a budeme se těšit na zase nějakém dalším webináři. Na viděnou. Takže pěkný večer a zase někdy příště naschválenou. My za Káne taky děkujeme, pěkný večer. A budeme rádi, pokud nám vyplníte zpětnou vazbu. Posílám do chatu. Naschválenou, děkujeme. Děkuji, bylo to přínosné, jako vždy. Pěkný děkujeme. Večer. Děkujeme. Naschválenou. Naschválenou. Děkuji, naschválenou. Taky děkuji, naschválenou. Naschválenou. Odkrát děkuji, naschválenou. Thank you.